Dámy a páni, dovolte, aby sme začali. Začíname vždy našu show pesničkou. Som veľmi rád, že môžem medzi nami uvítať Mirku Miškechovú, Považská Bystrica, ale Mirka už je známa v Česku, stále známejšia na Slovensku. Mirka, dajte nám tam niečo také, čo tú tristnú náladu, čo sme tu nahodili, troška tak nejak polepšie. Tak trošku ma mrzí, že tiež nemám takéto antre, že dámy a páni. Dámy a páni, Miška Mirkechová. Veľký potles. Ďakujem. No, dobre. Tak naozaj pekný večer. Som rada, že ste tu so mnou a ja som tu s vami. Keďže ste sa bavili o bláznoch, tak zahrám svoju pieseň, ktorá sa volá Schizofrenik optimista. A je to pesnička o mne. Svoj svet delím na dva diely, jeden čierny, druhý bielý. Predá za mnou biele steny, trasiem sa a v ústach pením diagnóza, takmer istá, schizofrenik, optimista. No Mirka, úžasné, veď toto bola pieseň priamo akoby šitá na nášho pacienta. Priatelia, troška oficialit. Dnešný večer sa koná, tak keď som dostal pokyny od režiséra do sluchátok, dnešný večer sa koná v roku 60. výročia založenia Strediska kultúry Vajnorská. To je prvá informácia. Potom som mal ešte povedať, musím si dať okuliare na krátko, že firma Nischwein nám, tu teda ne všetkým, niektorým samozrejme, ponúka nealkoholické víno. Všetci mali, tak prosím, vlastne. Toto je od firmy Nischwein, dajme im potlesk, bolo to síce nealkoholické, ale no. Myslím, že je veľmi chutné. No a potom spoluorganizátorom celej tejto krásnej akcie okrem Domu kultúry je myslenie prvej ligy, ktorého súčasťou sú aj dámy. Ja vás poprosím ešte raz, lebo neboli tu všetci, Adriana Kučerová, Adriana Poláková. Ešte sú tu nejaké dámy z myslenia prvej. Didiana je tu, prepáčte, som vás
zhliadol až na poslednú chvíľu, ktoré budú tak nenápadne vstupovať do nášho programu. Zapomneli sme Dáša Černák aj do školy. Ježiš, Dáša Černák. Áno. Ďakujem. Se dobře doplňujeme. Ďakujem ti pekne. Synergie je tady. Proste je tu niekto, kto nie je z prvé, teda z myslenia prvej ligy, alebo... Ja sa ti musím pochváliť. Mal som asi pred 3 týždňami troška zdravotné problémy. Skoro to vyzeralo na nejakú že mozgovú príhodu. A lekár, profesor Trautner, známy slovenský neurolog, ma poslal na CT mozgu, lebo povedal, lebo je profesor, že mozgovú príhodu môže mať len ten, kto má mozog. A tam mi urobili CT mozgu, ukázalo sa, že ho mám, tak som sa veľmi potešil. Teraz, keďže nie som moderátor, tak premostujem na tému myslenie. Pretože to bude dnes večer taká jedna z nosných vecí, o ktorých budeme hovoriť. Neviem, či sa o myslení dá hovoriť. Ty sa cítiš byť v akej lige myslenia? No tak většinu života jsem byl v té první, no, ale vlastně pak jsem se naučil během té deprese. Deprese je zvláštní věc. Já začnu depresí a pak už to bude jenom lepší, nebojte se nic. Ale jako já všem hovořím otevřeně taky o té depresi, kdy vlastně já jsem byl schopen odpočívat fyzicky celou tu moji kariéru. Já jsem byl 4 roky za sebou nejlepší manažer Microsoftu, když ta firma byla největší na světě a tak dále a tak dále. Takže tam bylo hodně úspěchů, ale pak vlastně přišel ten pád a ten přišel zhruba v pátek jsem byl, no ve čtvrtek jsem byl v německé televizi RTL, ona teda není německá, to je mezinárodní, ale byl jsem vlastně v té německé poučce. V pondělí jsem byl na Homolce v nemocnici, ohromný žaludeční problémy, to se vlastně somatizovala ta mentální bolest a to další pondělí už to se mnou jelo takhle 3 měsíce doma a 3 měsíce pak na blázenci. Takže 6 měsíců jsem byl vyřazen z provozu. A bylo to v podstatě z toho důvodu, že já jsem nebyl schopen odpočívat mentálně. Já jsem byl schopen odpočívat fyzicky, když jsem prostě běhal a tak jsem si pak odpočal. Ale při tom běhu v sauně, všude, kde bych měl odpočívat mentálně, vypnout ten mozek, tak ten mozek šrotoval pořád. Navíc, protože jsem bývalý vrcholový sportovec, tak prostě ten výkon byl jediný, co mě zajímalo vždycky. Jo. No a do 50 to vydrželo, pak to bouchlo vlastně. Ale bouchlo to tak, že já jsem 2 měsíce z těch 3 měsíců, co jsem byl na tom blázinci, tak jsem se těšil na to, že umřu. Když člověk umírá, tak se ptá jenom 2 otázky sám sebe. Jestli to mělo celý smysl, a to jsem si říkal mělo, ale bylo to moc krátký, a ta druhá otázka je, jestli vlastně jsem pomohl ostatním lidem najít ten jejich smysl. Začne to s rodinou, tu otázku si dává člověk, pak s tím, co pracoval nebo hrál a tak dále. Jo. A vlastně pro mě, když jsem se z toho dostal celýho, tak se jako zcela projasnilo to, vlastně, co je smyslem toho mýho života. Smyslem mýho života je pomáhat ostatním najít smysl života jejich. Jo. A proto jsem taky vynikl. Terajšího života. Ale vlastně to, co jsem já dělal unikátně, já vlastně, a to jsou i trička teďka takový, be more of who you are, buď víc tím, kým jsi. Já jsem byl dobrý na marketing, sales a tyhle ty věci, ale v čem jsem byl opravdu výborný, byla právě práce s těma lidma a vyhledávání toho, co je v těch jednotlivých lidech nejlepší. Jenomže jsem to dělal hodně intuitivně, až teprve teď, když byl ten propad, protože deprese, vidíte, černý auta, černý kočky a jakákoliv myšlenka na vás jde, tak generuje jenom negativní emoce a vy se propadáváte neustále víc a víc dolů. V podstatě v mozku se děje to, že ten mozek negeneruje dopamin, oxytocin, ty věci, které jsou vlastně ty chemikály, které způsobují to, že člověk může být šťastný, a ty antidepresiva vám to mají restartovat. Jenže jim se nedařilo těm psychiatrům najít nějaký antidepresivum, který by ten můj mozek restartoval. Jo. Takže tím chci říct to, že vlastně to naše myšlení je velice silný a může být jak pozitivní, tak ale totálně vás zradit, pokud s ním nezacházíte dobře, jako s tím mozkem. Protože vaše myšlení, hlava je schopná zpracovat 120, maximálně 120 bitů informací za sekundu, okolo vás je 11 milionů bitů informací za sekundu. A je na vás, jaký ty informace si vybíráte, jaký máte filtr té reality. Jo. Já jsem si tohle zažil, já jsem většinu života měl ten pozitivní filtr, ale neodpočíval jsem a ta hlava, prostě ten mozek jel pořád a proto jsem propad. A když se propadnete, tak máte vyloženě negativní. Co je na tom dobrý je to, že se to dá otočit. Nás s Jožem spojuje i láska k východním filozofiím, k buddhismu a tak dále. To, že vlastně myšlení
ovlivňuje, já jsem se učil ve škole, že mozek ovlivňuje myšlení, ale neučili jsme se, že to platí obráceně. Díky počítačové tomografii jsme zjistili, že vaše myšlení ovlivňuje i to, jak jsou ty synapse vlastně zadrátované v tom mozku. Dneska se nejlepší neurovědci, kteří zkoumají to myšlení a ten mozek, scházejí každý rok s Dalajlámou, máš fotku, že jo, v té své knížce poslední, a vlastně baví se o tom, co už Buddha věděl před 2500 věty, a to sice, že myšlení ovlivňuje mozek. Jo. Buddha první věc, o který mluvil, byla kontrola myšlení. Myšlení nemůžete kontrolovat, pokud nejste schopný ho sledovat. Problém lidstva je ten, že my pořád přemýšlíme, ale velmi málo přemýšlíme o přemýšlení. Chcem se tě spýtať, lebo dámy a páni, v podstatě ty myšlenky, které nám tu Honzo začal hovoriť, jsou všetky v této knihe Pozitivní líder. Já jsem zámerně o tomto člověku, o tomto úžasnom člověku, nějaké detaily z jeho života nehovoril, lebo aby jsme nestracali čas, kdo chce, si nájde všetko na Google, je neskutočně úspěšný, aby jsme mali viac času na ten obsah. Mě zaujíma, keď si bol v top managemente, alebo šéf celého evropského Microsoftu, bol si šťastný? Dovtedy, kým ťa to nešuplo do tých bohnic. Já jsem si myslel, že... Byl neskutečně úspěšný. Já jsem si myslel, že jsem šťastný. A řeknu vám, v čem byl ten rozdíl oproti tomu, jak jsem šťastný dneska. Já jsem ještě před 6, před 7 lety si myslel, že vlastně čím budu mít lepší výsledky, tak tím budu šťastnější. Ale potom vlastně ten těžký propad znamenal to, mě třeba ten můj kouč řekl, jo, mě hodně pomohl Honza Hnízděl, který ho měla i Adélka vlastně ve svém pořadu trochu jiná, což je člověk, který dělá somatickou medicínu, že všechno souvisí se vším, že ta hlava souvisí s tím tělem a tak dále. Tak ten mě hodně pomohl, a pak nějaký kouč a samozřejmě ty psychiatři, Cyril Hešel, vynikající český psychiatr v té první fázi. A ten kouč mě v podstatě řekl, vy nemáte rád sám sebe, když mě hodinu poslouchal. Jo. A je to tím, když totiž, a zase se vrátím k tomu buddhismu, když člověk na něčem lpí na těch výsledcích, a já jsem na nich hodně lpěl, pro mě ty výsledky byly vlastně všechno. Já jsem bývalý profesionální tenista a jsem hrál v podstatě tenis proti zdi. Já jsem si dával svý vlastní mety. Jo? Jako, kolikrát Bill Gates řekl 100, já jsem řekl, ne, 120 uděláme, protože já tomu rozumím tady víc než moc. A vlastně myslel jsem si, že jsem šťastný díky mým výsledkům, ale pak se to otočilo a de facto, a to, co já třeba učím i ty sportovce a všechny umělce a tak, že to štěstí je ta cesta, že to je jeden přítomný okamžik za druhým, jo? Protože jedině tak se to dá vlastně prožívat. Jo. A to dneska, já vám řeknu, dneska tekly ráno slzy. Jedna paní, můžete se kouknout na Facebook, že nekecám. Jo. Paní, něco jsem tam dal o té knížce a paní mě napsala, četla jsem jí dvakrát a moje 11letá dcera bude dělat referát pro ostatní děti ve škole, aby se o tom něco dozvěděli. Jo. Tak to je přesně ono. Jo. Jako já, když aspoň jednomu člověku pomůžu najít ten jeho smysl každý den, tak mě obrovsky prostě tohleto nabíjí a dělá tím šťastným. Navíc, já jsem měl fakt skvělou laboratoř, když jsem dělal 10 let s jedním nejúspěšnějších lidí na světě a nejbohatším, s Billem Gatesem. Ten člověk začal být šťastný tehdy, až začal rozdávat ty obrovský peníze smysluplným způsobem, to znamená vakcína na HIV a tak dále, co jemu dává smysl, lidem, který ty peníze opravdu potřebují. Protože, Jožo, a to víš sám, to není tak, že si řekneš, teďka budu vlastně šťastný. Jo. Ty musíš udělat šťastným někoho jiného. U tebe to je, že hodně lidí si čte ty knížky a to tě dělá tím šťastným. Je to tak? To je samozřejmě, že hej, každý, kdo dává. Bo já mám pocit, že my jsme, naša materialistická, tak můžeme podat, civilizácia, je orientovaná do středího. Takto. Brať, súťažiť, neustále súťažíme, chceme být rychlejší, úspěšnější, slávnější, bohatší. Já jsem dost ovlivněný samozřejmě tím, co si změnili tými východnými náukami, než by som nejaký teraz náboženský orientovaný, ale jednoducho tam ten zmysel života je ďaleko hmatateľnejší, pretože oni majú stále ešte viac tých duchovných hodnot. V tom mojom románe Kód 7 možností, ja som ti ho aj dnes venoval, tam píšem o najšťastnejšej krajine na svete, o Butáne, a tam sú orientovaní odstredivo, dávať. Dokonca ich taká filozofia je, že podiel sa so svojím blížným o to, čo máš, a budeš šťastný, a s tebou bude šťastný aj celý svet.
A mám pocit, že v tomto je ten základný rozdíl v prístupe k životu. Určitě. Já jsem měl před rokem, protože jsem v Radě Národního muzea v Praze, tak jsme měli setkání s královnou matkou Bhútánu, Bhútánského království, a to je přesně to, co ty říkáš. Jo. A tohle je důvod, přátelé, proč ty lidi z Asie, tohle je stoletím stresu. Stresu už bude jenom víc díky technologiím. Je víc informací, je víc stresu. A oni zvládají stres daleko lépe než ta západní civilizace. Proto uvidíte spoustu manažerů, a už je vidíte dneska, který povedou velké korporace pocházejících z Asie, ať už první nebo druhá generace. Satya Nadella je z Indie třeba, ten, co dělá vlastně Microsoft. Když se podíváte do křemíkového údolí, tak 80% manažerů, který vedou startupy, jsou Číňani nebo Indové, první nebo druhá generace. To tak prostě bude, protože díky těm filozofiím, že oni mají jiný přístup k životu, protože ten výkon, jeden z důvodů, proč já napsal tu knížku, je ten, tam vůbec v té anglické verzi, tam hovořím o 4P, pozitivní lidi jako positive people, to jsou ty, co najdou vlastně sami sebe, ty silné stránky, positive purpose, najdou smysl svého života, pak je positive process, to třetí, to jsou ty 4 energie, fyzická, emocionální, mentální a spirituální, věnují je na to, ale obnovují je tam, kde já jsem udělal vlastně tu chybu, tak pak žijou život, který je šťastný, úspěšný. A to poslední P, to znamená performance, výkon, já říkám, že když splníte ty 4P, že ten výkon je vlastně vedlejší efekt toho. Jo. A když se podíváte vlastně na lidi, kteří v životě něco dosáhli, Steve Jobs, Bill Gates, Usain Bolt, tak to jsou taky hluboce duchovní lidi prostě, jo. Že zjistili to, že nelpět, protože chtít vyhrát, chtít uspět, je úplně něco jiného než lpět. Pokud lpíte na výsledku, tak nemůžete být v tom přítomném okamžiku. Tím pádem, že jo, tomu se říká v psychologii flow, nemáte ten optimální výkon, jo? Protože vy jste, to se vás mocňuje ego, jakmile lpíte na něco. Pokud si uvědomíte, že pokud chci uspět, vyhrát, že to je jeden přítomný okamžik za druhým. Já když trénuji třeba ty tenisty mentálně, tak říkám, tenis je jeden míč za druhým. Ty musíš hrát matchball úplně stejně jako ten první míč, což málo kdo z nich umí. Jo? Třeba Federer, minulý týden byl v Praze, tak Federer je ten příklad. Federer hraje i matchbally, ve flow, jo. On je schopen, protože už jich odehrál tolik vlastně, když na někdo měl matchball, tak je schopen toho nejlepšího výkonu, protože v tom flow to jsou okamžiky, kdy... Plibiš. Flow jsou okamžiky, flow. Kdy je to... Jožo třeba píše nějakou těžkou stať v té knížce, ale protože na to má obrovský talent, tak je ve flow. Ve flow se dějou dvě věci. Ten člověk se do toho úplně propadá, do toho děje, a v zásadě frontální kortex, ta přední část mozku, vypíná čas, takže on nevnímá čas, dělá to, já jsem sledoval nějaký, co si říkal v těch talk show, že vlastně stáváš brzo ráno a že to jede kolikrát automaticky, že jak kdyby ti ta ruka šla vlastně sama. A druhá věc, v tom flow se vypíná interní kritik, že něco je nebo není možný. Prostě jste tady a teď, tudíž vás nezajímá, jestli jste udělali nějaké chyby v minulosti nebo se bojíte budoucnosti, jste tady a teď. Já vám řeknu jednu věc. Já jsem vlastně spolupracuju s Herbalifem hodně. Tváří mužskou Herbalifu je Ronaldo. Nedávno s ním dělali takový pokus. Řekli mu, teďka si stoupni na malý vápno a budeš hlavičkovat, kolik dáš gólu, tady ti bude centrovat nějaký jiný hráč z Premier League, to byl nějaký z rohu. Vtip byl v tom, že ten hráč se rozeběh a jakmile se dotknul toho míče, tak hasly všechny světla na tom stadioně. Ronaldo dal 10 z 10 hlaviček do té branky. Víte, proč to dal? Protože on to dělá od 4 let, takže má vytvořený prostě takový návyky, který mu umožňují to, on když je v tom flow, tak se zpomalí ten čas, takže jemu se relativně to, jak nabíhá ten fotbalista, zpomalí ten děj. A jeho hlava na základě toho, jakou silou nakopne ten fotbalista ten míč, tak je schopná ještě dřív, než zhasne to světlo, spočítat trajektorie toho míče a hlavičku. Jo? Prostě to jsou mistři svýho prostě oboru. Jo? Houslisti to mají, když mají zmáklý nějakou skladbu, tady máme operní pěvkyně, mohli bychom se bavit, kdy to má ona, mý kamarádi, který operují, transplantují srdce každý den, třeba Jan Pirk, známý kardiochirurg, tak říká, že on vlastně 3-4 hodiny v podstatě mu uteče jako 10 minut a že de facto je, jak kdyby byl ve skleněný baňce, že ty vlastně ruce jdou automaticky, protože v tom flow my jsme v podstatě v automatickém pilotu, jo. Protože v tom mozku, vy když spojíte ty nejlepší vlastně talenty, to jsou, že v mozku máme, když se narodíme, 100 miliard neuronů mozkových buněk a ty se propojou pomocí synapsí.
A ty synapse se propojou tím víc, čím ten človíček malej, ale pak i dál, dělá věci, na který má ten přirozený talent, tak se ty synapse vytvářejí rychleji. Když se zapouzdřej, tomu se říká myelinizace, tak vlastně se vytváří návyk a to je nejlepší pro to flow. McKenzie, a to už řeknu úplně poslední věc, zjistili teďka konzultanti, že pokud je člověk ve flow, tak má o 500% lepší produktivitu než normálně. O 450% se rychleji učí, o 400% jde nahoru kreativita. Čiže flow, nevnímanie času, tak by sa dalo povedať. Výborne, máme... Bytí v prítomném okamžiku, presne tak. V prítomném okamžiku. Ja poprosím, Mirku, dajte nám ďalšiu pesničku a potom by som pani Adriánu Kučerovú popýtal. Po pesničke, dobre. Sem si vás dovolím pozvať a vy nám poviete, ako vy prežívate flow, dobre? OK? Valcom prejdeš, sme korok vo víne, plávame na hladine, jak cez sklo hladíme, na svet, čo vôkol plinie, tykáme na doraz, tykáme bez hodiniek, bojím sa veľkých mas, bojím sa malých synek, bojím sa konca bez istenia zadných dverí. Zavri ma, veď to vieš, že chcem byť tvoja Mary. Praskám až do búky a verím na delenie večerné potulky, keď sa nikam neženieš. Dívam sa dozadu, tam leží prach komory, láska je vonaj dnu. Zabije to, čo stvorí, tykáme na doraz, tykáme bez hodiniek, bojím sa veľkých más, bojím sa malých synek, bojím sa konca bez istenia zadných dverí. Zavri ma, veď to vieš, že chcem byť tvoja Mary. Praskám až do dlaní a verím na dotyky. Možno sme zoslaní z básne bez poetiky. A to, čo čítame, sú riadky bez pointy. Pokojne ma zamen za tú, čo sa viac fintí. Viem, že je koniec tak, zaváľ ma do periny, nakresli na letá. A pošli na vlak iný. Tykáme na doraz, tykáme bez hodiniek, bojím sa veľkých más, bojím sa malých synek, bojím sa konca bez istenia zadných dverí. Zavri ma, veď to vieš, že chcem byť tvoja Mirka. Pani Adriana, budete tak láskava. Tuto je druhé kreslo pre hostia. On je mladší, takže on to... Nech sa páči. Dobrý večer. Vy ste naša operná star, mamička a tak ďalej, tak ďalej. Kedy, pri aké činnosti vám tak nejako beží ten čas, takže ho nevnímate? No ja som si práve teraz uvedomila, keď sa o tomto flow rozprávalo, že naozaj to tak funguje. My na javisku sme nejak tak dotlačení do toho, že keď tam už sedí tých 150 alebo 1500 alebo 5000 ľudí, tak už nám nič iné neostáva, ale naozaj sa zasústrediť tak, že prestane sa všetko okolo nás
točiť a naozaj ide tá, to sústredenie na, nie na 100%, ale, ale 400%. To, alebo koľko? 450 dokonca? Že je zvyšené? Jasné, lebo... Ale tam nám nič iné neostáva. To nie je, že ja by som to vedome sa do toho dostala. Ja sa ešte, pardon, protože ja koučuju jednu operní pěvkyni v Čechách, teda... A vlastně ona říká, že má velkou trému předtím, než na to jeviště. Jakmile tam vstoupí na to jeviště, tak je ve flow. Ano, lebo to presně. Tomu se říká, oni v tom flow vlastně tam je na začátku struggle, to je, když se ten člověk na to připravuje, tak je tam, pak je tam release, to je takový, kdy to jako vypouští a pak se do toho flow dostává. Potom flow jsou ale okamžiky, a to určitě máte taky, kdy vlastně teď jste najednou nahoře na tom představě, teď vám tleskají ve stoje a tak dále. A teď jedete domů a uvědomíte si, jako, že jste zase normální člověk. Tomu se říká recovery. A na tom recovery, jo, jako obnovení sil, je strašně důležitý, jestli ten člověk se dostává do toho flow znovu. Protože v tom flow se vlastně do mozku, tam jede dopamin, oxytocin, endorfin, jo, takovýhle věci. A ono to pak vyžaduje, jo, protože flow působí úplně stejně jako droga. Úplně stejným způsobem, akorát, že není tak nebezpečná. Jo. Ale je důležitý si uvědomit, v podstatě je důležitý se začít těšit na další představení. Ne si říkat, jako teďka už žádný představení není, ale těšit se na tu cestu, na tu činnost dál. Jo? Protože já to zažívám s olympionikama, vrátí se zlatou medailí a zjistěj, že vlastně za 3 měsíce, no a co, tak jsem olympijský vítěz. A co jako? V momentě, David Svoboda třeba olympijský vítěz 5 boji, když si ten kluk řekne, já přece miluju ten 5 boj, tak jede dál a jede to. Jo. Takže to vlastně je takhle jenom nějaký takový teoretický background. Co to, jak to samozřejmě, chodí. Lebo já si myslím, já hovorím teda za seba, ale myslím si, že viacerí operní speváci, a teda nie len operní, ale myslím, že ľudia z pódia, milujú práve ten moment nie kvôli tomu potlesku, ak čo nasleduje, ale práve ten pocit toho diania sa, keď človek je v tom víre, to, v tom flow. Ja som to teraz, ja som to nikdy takto neanalyzovala, ale presne potom prídu ten taký zvláštny pád, že skončí flow, skončí predstavenie a človek sa, dobre, že potlesk, to je, samozrejme, že je to potešenie pre nás, lebo ja sa teším na tom javisku, ja presne to mám, keď ja sa teším na javisku a ja si to užívam, tak viem, že to viem sprostredkovať tú hudbu tomu divákovi, tomu poslucháčovi, on sa teší so mnou, ale on sa možno ešte teší potom aj ďalej a ja sa tiež možno aj trošku teším, ale presne príde ten pocit, že zrazu to plasne celá taká tá bublina, v ktorej my tam akože vírime sa a prídem do šatne, odmalujem sa, dám dole možno parochňu alebo vyzlečím sa z tých kostýmov krásnych šiat, prídem na hotel alebo do nejakého apartmánu, som tam sama, lebo väčšinou som takto vyzeral môj život, že som všade cestovala sama, lebo kto už bude so mnou taký kočovný cigánsky život žiť, že ja som bola 10 mesiacov z roka mimo domoviny, mimo Bratislavy a chodila som tak, že prišla som len vystriedať kufre, prišla som na 2 týždne, prišla som na 5 dní, niekedy na ja neviem, niekedy iba na jeden deň, ale mne to stálo za to, lebo som chcela pocítiť tú Bratislavu, alebo tú domovinu, ale v podstate to bol taký samotársky a smutný život. Ale presne, že to javisko to prinášalo, ten pocit tej drogy. Naozaj. No. Ale nie, lebo mnohí si myslia, že ten potlesk je tá droga. Pre mňa osobne nie, hoci to nechcem akože nikomu uraziť, že by som sa netešila alebo nebola vďačná za potlesk a za to, že sa to ľuďom páči, ale ten, to potešenie z toho tvoriť tú hudbu, tak to je opojné. No my diváci, ak môžem povedať za nás divákov, my máme, jestli mi dáte zápravdu, pri sledovaní, povedzme, keď sme na opere, tak pri niektorých spevákoch vy určite medzi nich patrite ten pocit flow, že nevnímame čas, ale zase sú speváci alebo herci, alebo konkrétne predstavenia, kde teda ten flow nejak veľmi necítime a dívame sa na hodiny, že to nejak strašne dlho trvá. Ja sa musím priznať, že nie, že... Zažili ste niekedy aj taký ten antiflow? No, lebo ja som, neviem, či to je náročnosťou, alebo takou mojou neposednou povahou, skôr by som povedala, že ja nevydržím ani v kine. Nebudem hovoriť radšej na operné predstavenie, alebo potom by to vyzeralo, že si nevážim svojich kolegov, ale mne je dlho. Ja v podstate nechápem, že prečo ľudia na tej opere, alebo aj vo filme, že tam vydržia, že 3 hodiny, čo 2-3 hodiny, a u Wagnera, že 5 hodín na opere. No
já by som to nevydržala. Pre mňa je to strašne veľa. Ja by som, že také nejaké highlighty stadiaľ povyberala a tak do 30-40 minút to tak zcvrknúť a vtedy je to super. No tak to je presne, ja som bol pred 14 dní v La Scale, 4,5 hodiny to jelo. Jako. Fantastický výkony tých umělců, ale tá zápletka, ja bych ji popsal tak za 3 minúty navíc. No. Ja som usínal u toho, pretože tie anglické titulky byly 10 minút furty stejný. Ja som říkal, zpívaj pořád to stejný, no prostě. Tak to jsem rád, že to mám od operní divy tady potvrzení. A nevíte to zpívat rychlejšie? Ale nie, tak je teraz tendencia ináč oproti originálom, ktoré vznikali, ja neviem, Mozart a všetci Puccini, Rossini a tak ďalej. Rossini síce bol pomerne rýchly, podľa mňa už aj v dobe svojho vzniku, ale opery majú tendenciu teraz trvať kratšie, to znamená, že doba ide rýchlejšie a dirigenti majú tú tendenciu rýchlejšie dirigovať, mávať, lebo cítia tú že sa... Pretože musí updateovať Facebook, to je jasný. Ako... Ja, možno aj oni, jasný. Takže to už vás šetria, to tie 4,5 hodiny, to už vlastne bolo možno, že rýchlejšie, ako Wagner to vlastne mienil. To vyšiel do jednu takú malú príhodu. Svojho času v Berlíne na Alexanderplatzi stál verklikár a hral Wagnera. A ide okolo neho jeden pán a hovorí mu, hráte to pomaly, musíte to hrať rýchlejšie. A ten chlapík hovorí, prepáčte, čo mi tu rozprávate, ako ja to mám hrať? A on hovorí, ja som Richard Wagner, toho Parsifala som ja skomponoval. Dovolte, ja vám to ukážem. A teraz ukázal mu Wagner, ten reálny príbeh, ukázal mu, ako rýchlo to má na tom verkliku hrať. Na druhý deň ide Wagner zase okolo toho chlapíka a mal tam cedulku, som žiakom Richarda Wagnera. Krásne. Takže hrajte to správnym tempom. Ak máte ešte na Honzu nejakú otázku, alebo chcete povedať, že nech spomalí, alebo nech zrýchli. Ak nie, ja tak... Ja som fascinovaná všetkým tým, čo rozprávate. Som sa tak cítila, že, ježiš, že ani ma nevolajte hore, že ja vlastne nemám čo povedať, ja by som chcela len počúvať dnes. Takže... Inak, s vysokou pravdepodobností, kde by ste si udelala ten test, to ja delám, ja som si ho, mne ho tuším, robili. Robili. Že však, vyšla tam ho, empatie. Má tam. To jsem věděl, protože totiž, já vám něco řeknu, vy když jste mluvila o těch divácích, tak vám svítily oči. Maria Čírová má taky empatii, je Svěcenýho si znáte, Jaroslava Svěcenýho, českýho houslistu, je velice... Ano. No, takže teďka řeknu, co vás spojuje, ta empatie. Empatický umělec nejenom, že pozná on, kdy je ve flow, ale je schopen poznat, kdy je ve flow to obecenstvo, proto tam je velký souznění. Jarda Svěcený je mu dobrý kamarád, nedávno hrál ve Svatém Vítovi a tam prostě bylo ve flow těch 500 lidí, který tam bylo, jo, protože že ten člověk je schopen to udělat. Ještě se zeptám, poslední tu. U Svěcenýho je to třeba tak, že on říká, že já jsem ve flow u těch skladeb, který mám 100% zmáklý, když vím, že to je ten automatický pilot a už se jenom soustředím na tu hudbu. Máte to taky tak? No, u těch samozřejmě, rolí, když se člověk může soustředit len to, že užiť si to, že já si to užívám, tak vtedy samozřejmě vím, že se to prenáša. Když já se trápím, tak vím, že se trápí aj ty diváci so mnou a neužijú si to ani oni. No, tak, ale to je podle mě úplně tak, že samozřejmě to ani netreba nějak analyzovat. Pani Adriana, inak priatelia, viete o tom, že tu už sedíme 2 hodiny, to je čistý flow, to vôbec nevnímame, ako beží čas. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať. Pani Adriana Kučerová, Adriana musí domov, áno, lebo ju čaká neflow, hej. Detičky sú chore, takže musím utíkať kojiť. Musí jej dostať spátky do flow. Myslím, že jej dáme jeden veľký potlesk a držíme vám palce, aby ste nás tešili svojím spevom. Vy si poďte urobiť fotku. Urob si s ňou solo, ja si potom dám s vami. Prosím vás, potom sa bude fotografovať po predstavení, takže. Pani Adrián, ďakujem veľmi pekne. Adriana, myslenie a spievanie prvej ligy. Teraz gentleman. Bol 8. Nejak pomaly ten čas beží. Honzo. Áno.
Teraz sa ja nechcem vrácať k tomu, čo sa mne zopárkrát v živote stalo, ale tá vec, čo sa mi stala naposledy, ma veľmi prekvapila. Zle, negatívne. Ja som bol presvedčený, lebo mňa to písanie ale naozaj baví. Ja vravím, že ja ráno stávam okolo medzi 4:30 a 5:00, nevstávam na budík, ja vstávam na nadšenie. S radosťou píšem. Inak musím povedať, že aj kolega Dan Brown mi to potvrdil, že aj on takto píše. A myslel som si, že keď človek robí prácu, ktorá ho naozaj naplňa, ktorá ma teší, že ju môže robiť 12, 15, 18 hodín, čo som aj písal v tom poslednom období, a naraz to prišlo, sa to zlomilo, ja som nemohol počítač ani vidieť a bol som podobne, ten nie tak dramatické, tí hospitalizovaní. Ty máš skúsenosť, že práca, ktorú si robil, ťa predsa tiež bavila a prišlo to. Bavila a byl jsem vlastně na vrcholu a byl jsem taky ve flow. Problém, který ten flow má, je ten, že vlastně ty chemikálie, které se vylučují v tom flow, tak zase přes noc prostě nebo v momentech, kdy odpočíváme, je jiný chemikálie, mají vlastně čistit ten mozek, jo. A ty, když to neděláš, když mentálně neodpočíváš, tak vlastně jakoby to děláš pořád vlastně uměle, tohle to. Ten mozek se de facto nečistí, to je jedna věc, ale druhá věc je taky ta, že se daleko pomalejc propojují ty synapse. To jsou vlastně věci, které umožňují kreativitu, to jak se propojují ty talenty. Jo. Takže já vím, o čem hovoříš tohle. To je prostě problém jakýhokoliv umělce, sportovce, úspěšného člověka je ten, že by měli odpočívat, ale ty energie jsou 4, že jo, to věděli ve starém Řecku, je to i v té knížce, je fyzická a tam si myslím, že lidi se už jako odpočívat naučili. Pak je ta emocionální, to je o tom, jak zvládáme tu opičku vlastně, protože ta opička, to je ta emoční část mozku, která neustále vám říká uteč nebo bojuj. Chová se úplně stejně tahle část mozku jako před 100 000 lety, kdy vlastně tady byly tygři, lvy a něco vás mohlo roztrhat. Dneska vám to nehrozí, ale v těch vypjatých situacích se chová stejně. Čím víc tu opičku máte pod kontrolou, a to se dá třeba, já nevím, meditací, tím bytím v přítomném okamžiku, dechem. Dech je vždy tady a teď. Jo. Já třeba dělám, to vymyslela americká námořní pechota, to se jmenuje dechání v boxu, takže s těma sportovcema, umělcema na 5 se nadechnete, nebo na 3, když máte menší plíce, zadržíte to, vydechnete, zadržíte to, uděláte to takhle 5krát. Co se stane? Když vy jste v tom vychýleném stavu, ta opička vlastně vás drží, jako zapače si, tak vy máte mělký dech, někde tady, zčervená ten člověk, často se prostě třese a tak dále, je vystresovaný. Jo. Když začnete dýchat pravidelně, tak ta emoční část mozku, tomu se říká amygdala, si začne myslet, aha, nebezpečí pominulo, jde spát a vy se můžete vrátit do toho přítomného okamžiku. Jo. Takže to je ta emocionální. Pak je ta, a to jsem docela tohle to zvládal, pak je ta mentální a tam bych si dal 4 až 5 za tu kariéru, jo, prostě, nebo za většinu té kariéry. A pak je ta spirituální a ta je o tom nalezení toho vlastního mýho smyslu. U tebe je to určitě to psaní. Jako. Já si myslím, že základem naše existencie vôbec je rovnováha. Presne, medzi všetkým. Jo, jo, jo. A medzi duchovným, a medzi mentálnym, emočným, aj fyzickým. Ano. Ja keď však to starí ľudia bežne hovorili, nemôžem spať, lebo samozrejme, tiež som bol v tom manažerských pozíciách a stále som na to myslel. Človek, ktorý robí za strojom, teraz samozrejme nechcem iné povolanie podceňovať, ale skončí o 5:00 a má fajrond, hej? No, ty prídeš domov a premýšľaš nad tým. Mimochodem, na tom blázinci, to byl samej docent profesor, ja som inžinier, ja tam měl nejmín titulu, tam človek od lopaty není, ako jo. U lopaty nemáte depresie proste, jo, to nevážne. No, ale presne som to chcel povedať. Mal som, teda už žiaľ, umrel staršieho priateľa a keď som bol, nie že zdeprimovaný, ale nedokázal som vypnúť, tak on hovorí, ber krompač a lopatu, hejba, robí do zahrady. Funguje to. Tak samozrejme, ja robím aj fyzickú kondičku, tak ďalej, čiže to vyvažujeme. Ale jedna vec, to som sa ťa chcel opýtať, už som nestihol ani povedať, ale teraz sa ťa spýtam. Ty mi pripadáš byť taký súťaživý typ. Nakoniec knižku mám prečítanú z 3/4 a tam je pekná epizóda s tvojou mamou. Keď sa ťa pýtali v tom bláznici, ten lekár, že či tvoja mama náhodou nebola učiteľka. Ty si povedal, že bola učiteľka, lebo mama stále známkovala. A sme si zvykli, lebo každý chce mať stále lepšie známky. A teraz problém, ja to vidím aj na sebe, je v tom, že keď učím sa vypínať, učím sa relaxovať, ale ja aj v tom relaxe súťažím. Ja napríklad idem behať a ja si stopujem, že za koľko to zabehnem.
To je strašné. Preto to nemá žiadny zmysel, ty ideš behať pre tú radosť, aby si užil toho lesa, tej energie, aby sa ti vyčistila hlava a ja bežím a myslím na to, že chýba mi minúta, aby som bol lepší ako v minulom behu. No, ja viem, o čem hovoríš. Mne tohle fakt ako ten blázenec vrátil ako zpátky na zem, že vlastne je potřeba, ja miluju to běhání, jo, tu přírodu tam a třeba to, co jsem dělal před 10 lety, bylo to, že jsem celou dobu během toho běhu něco poslouchal. A to se vracíme k té soutěživosti. Abych byl ještě lepší, než jsem, abych se naučil ještě víc. Teď poslouchám třeba 20 minut, půl hodiny a půl hodiny poslouchám jenom ty ptáčky, šumění toho lesa a tak dále. Jakože si uvědomím, že jsem tady a teď, jo, prostě. A to mě strašně pomáhá. A potom třeba, já byl jako hodně tvrdý sám na sebe, ale třeba na naši dceru jsem to neaplikoval a dělal jsem to docela dobře. Ona, když skončila, ona chodila do britských škol, protože prostě takhle začala, tak ale česky mluví všechno toho. A vlastně, když skončila to britský gymnázium, to už jsme byli v Čechách, tak byla nejlepší na němčinu, nejlepší na angličtinu, nejlepší na matematice. A všichni rodiče se nás ptali, máte nějaký zvláštní recept na to? Já říkám, jo, jediný recept, který máme, 5 let jsme nebyli nikdo na rodičovském sdružení. Protože já, když jsem viděl, jak ta holka maká doma, prostě jak se učí, tak jsem jí spíš rozmlouval, ať jde ven. A jo, rozumíš mi, jo? Takže ji nemusíš kontrolovat. Maminka, moje kamarádka od Davida Svobody, Dáša Svobodová, maminka, která vychovala olympijského vítěze, říká, já nevím do dneška, jaký měl David známky na maturitní vysvědčení. Tohle je strašně důležitý další vlastně věc, kterou Jožo načnul, výsledky versus ta činnost. Vy pokud jdete jenom na ty výsledky a jenom soutěžíte jenom na tu činnost, tak jako dobrý, ale pardon, na ty výsledky, tak jako dobrý, ale velice často tam může následovat to vyhoření, že si řeknete, jo, jako tohle je jediný můj cíl a tak dále, ale pak už závodíte. Marian Jelínek, můj kamarád, který trénoval Jardu Jágra, teď trénuje Plíškovou, byla číslo 1 už v tenisovém žebříčku, tak říká tomu, že jsou to cíloví feťáci. Že ten člověk doběhne jeden závod, cokoliv znamená ten závod, to může být v práci, a běží další. A já jsem byl často cílovým feťákem. V momentě, kdy začnete mít rádi tu činnost, vlastně, tak se to vyrovnává, tak je tam rovnováha, o který ty mluvíš. To je úplně stejný, jako když dáváte zpětnou vazbu komukoliv. Já říkám, že u dětí třeba, protože já dělám i s dětma, hodně máme semináře pro děti, podobný jako vlastně to přepsala Katka Novotná, která se mnou spolupracuje, tak přepsala to, co já dělám pro dospělí, pro děti a to učíme. A já těm rodičům říkám, 30% by to mělo být a zpětná vazba o tom výsledku a 70% se rozebrat, proč ta písemka špatně dopadla, tu činnost, jako, nebo proč ten tenisový zápas dopadl špatně a tak dále. Dneska sedíte na lavičce, já mám v kalupu v Třeboni, tam sedí fotři, každý má takovýhle břicho, v životě tu raketu nedrželi v ruce, těm dětem prostě nadávají. Co to dítě, když je to všechno o výkonu, co se to děje v hlavě toho dítěte, začne se bát selhání a nebude chtět závodit. Naopak, když to jako proberete s ním rozumně, ano, 30% tohle, 70% ta činnost, tak je to vyrovnaná ta zpětná vazba. U dospělých by to mělo i 50 na 50. Zpětná vazba, já vždycky říkám, je snídaní šampionů. Kdo nedostává zpětnou vazbu, to je i u umělců, když píšeš, tak potřebuješ zpětnou vazbu, kolik prodáváš, aby ti lidi říkali, co se jim líbilo, kde to můžeš zlepšit a tak dále. Ale ta zpětná vazba se musí dávat ohleduplným způsobem. Já jsem vždycky říkal, sendvič. Nejdřív toho člověka, když mu chci něco vytknout, přimknu na prsa a zaspomínáme spolu na něco, co se mu podařilo v minulosti, aby se cítil dobře. Pak mu dám tu korektivní zpětnou vazbu, tu čočku a nakonec ho zase přimknu na prsa a řeknu, ale do budoucna, protože seš dobrý, tak to bude v pořádku. Tohle je strašně důležitý, protože v momentě, kdy říkáte sami sobě nebo i ostatním lidem takový totální soudy, v životě se to nenaučíš nebo v životě se to nenaučím a tak dále, tak vlastně vyrábíte ten negativní spirála v té hlavě a už to jede. Jo. V momentě, kdy si řeknete, aha, udělal jsem chybu, příště to musím zahrát ten míč jinak nebo udělat tu činnost jinak, tak vlastně se kritizujete za tu konkrétní věc a chcete se dá zlepšit. Jako ve finále, přátelé, chyba, kdy ty nejlepší sportovci, umělci, manažeři jsou ty lidi, kteří si řeknou, chyba, kterou jsem udělal, už je minulost. A z té chyby se poučím pro ten přítomný okamžik, protože to je jediný způsob, jak můžu ovlivnit tu budoucnost. Budoucnost je koncept, který neexistuje. Budoucnost tady ještě není. Jediný, co máte, je tady a teď ta přítomnost. A je to úplně jedno, jestli to je kardiochirurg, sportovec, manažer, umělec, je to jedno. Prostě je to tady a teď. Jako operní diva to zpívá taky, že jo? To je jedno otevření pusy za druhým, na každý se musí soustředit. Já jsem zažil neuvěřitelný obraz. Bol som raz v jednom fitness centre a tam
chlapík bicykluje na stacionári, sklo a za sklom je nádherný les. A ja mu hovorím, prosím vás pekne, však, a ešte tam aj počúvali bicykle. Hovorím, prečo si nezovrete bicykel, však tu máte les, vzduch, úžasné energie, prečo nejdete von? A on, až potom som si všimol, on tam mal položený nejaký na doštičku, na téma notes a robil si tam nejaké poznámky. Hovorím, že to by som vonku nemohol robiť. Čiže to je to, čo my hovoríme, že ten človek si myslí, že on nejakým spôsobom relaxuje, ale on keď do toho nezapojí svoj mozog, tak vlastne jednoducho ten jeho organizmus si neoddychne. Je to tak, jo, protože lidi si myslí, že můžou dělat několik věcí najednou, že mozek je multitasking. Já jsem původem softwarový inženýr, ono to zní občas, že jsem psycholog, ale nejsem, nikdy jsem to nestudoval, já jsem to prožil, i včetně toho propadu totální. Ale chci říct to, že vlastně dneska se lidi vydrží soustředit jenom 11 minut v kuse. Jo, a na to, aby jsme se dostali do toho flow, kde máme ten optimální výkon, tak tomu předchází to soustředění. Vy když děláte dvě činnosti najednou, třeba e-maily a něco k tomu, tak vaše IQ jde dolů o 10% a je to jako kdybyste nespali 36 hodin. Když vykouříte marihuanu, IQ jde dolů jenom o 4%. Studenti na Imperial College nedávno po mojí přednášce napsali, Jan říká, že je lépe kouřit marihuanu, než dělat e-maily. To neříkám tohle, jo. Aby jsme se nepletli. Ale je to tak, jo, protože zase ten přítomný okamžik je o jedné činnosti. My nejsme, mozek není multitaskingový, mozek je schopen skákat z jedné činnosti rychle na druhou, ale na té energetické straně vás to stojí strašně moc. Anglicky se tomu říká switching cost, jako cena za to, že přeskakuješ na jinou činnost. Protože ty taky, že jo, když se dostaneš do toho flow, když ti to jde, prostě, no tak jedeš a nepřemýšlíš na ničem jako dalším. Přemýšlíš vlastně na té ideje a už to je. No ale a máš pocit, že ti to neodoberá energii, ono ti to odoberá. To je přesně ono. Přesně si to definoval, ano. My jsme, mám pocit, že my jsme v tom matrixe neustáleho tlaku médií, autorit, učitelů, rodičov, církvi a tak dále, stále se snažit zlepšovat, zrychlovat. Já nevím, mám tu, vidím tu tváry aj z televízii. Ja som ešte nevidel v televízii, keď bol na rozhovore nejaký politik alebo ekonóm. V každých správach máte najmenej trikrát zmienku o neustálom zvyšovaní HDP, že by sa nejaký novinár toho ekonóma alebo politika spýtal, prosím vás, na čo my vlastne musíme do psej matere stále to HDP zvyšovať? Navyše, keď tu vám stále hovoria, že Národná banka, prognostici hovoria, že o 2,5% sa zvýši HDP tento rok, tak za 10 rokov by sa mala naša životná úroveň zvýšiť o 25%. Nemám pocit, že to tak funguje. Čiže my stále sme tlačení do naháňania súťaženia. A v tých východných filozofiách, konkrétne ten Bhutan, ale však každý z nás niekde bol v týchto krajinách, či už sú to arabské krajiny. Ja si všímam napríklad, prvý markantný rozdiel je, že my sa nevieme hrať. Ja napríklad, keď vidím chlapov v krčme hrať mariáš, alebo doma sa žena mi stále hovorí, naša Adela sa strašne rada hrá, že oto poď zahráme si. Ja, mne to stále tak, akože to je strata času, že poďme robiť niečo efektívne. A tam sa tí ľudia stále hrajú. Od deduškov, 90-ročných, po vnúčence, trojročné, všetci sa navyše hrajú spolu. No je to tak a tohle si narazil jako hřebíček na hlavičku, jo? Protože my měříme pokrok vlastně něčím, co stejně se nedá pořádně měřit, protože HDP se nedá pořádně změřit. A teďka je dobrý si dát otázku, proč to tak je. Podle mě je to z toho důvodu, že lidem, který fakt rozhodují o tom, co se děje po světě, raději jiný lidi, kterým se říká ekonomové. Já mám řadu prostě kamarádů, ekonomů, dobrých, renomovaných a tak dále, a mám je rád. Ekonomové ale mají jednu chybu, jo. Myslí si, že lidi jsou racionální tvorové a to vůbec není pravda. Podle mě ta minulá hospodářská krize bylo 50% racionální, 50% emoce. A dneska tím vlastně, jak ten svět je propojený globálně, tak to znamená, že pokud se něco stane někde, jo, to jsou butterfly effect, že jo, známá věc, tak dneska ten butterfly effect se může přenést po celý ty země kouli velice rychle. A tím vlastně, jen si vemte jednu věc, podle nejnovějších průzkumů a zjištění, jako váš mozek za jeden týden musí zpracovat tolik informací jako mozky našich předků před 100 lety za celý život. Tak ohromný informační tlak vlastně na nás je. Jo. A v momentě, kdy si myslíme, že lidi se chovají racionálně a všechny ty modely berou v úvahu racionální chování těch lidí a ono to tak není vůbec, jo, tak je něco špatně. Jo.
A lidi, opravdu, já jsem seděl na zasedání boardu, vlád a tak dále. Ty rozhodnutí se velmi, tam se probírají racionální fakta, čísla, ale to rozhodnutí je pak často má prostě podklad emocionální. Jo. A to si myslím, že se velice málo tohle studuje a učíme to. My učíme, já když jsem tu knížku představoval na Harvardu, tak jsem měl dohromady 4 přednášky, 600 studentů dohromady. První věc, co jsem se jich ptal, bylo tohle. Kolik z vás mělo nějaký seminář nebo předmět na sebepoznání? Víte, kolik se zvedlo rukou? 11, to je méně než 2%. Ani ty nejlepší školy neučejí sebepoznání. My učíme lidi, co je okolo nich, ale neučíme, co je uvnitř nich. A to jsou vlastně emoce, pocity a tak dále. Že tohle to všechno ovlivňuje. Já fakt pracuji s lidmi, kteří jsou buď nejlepší tady v tom regionu, kolikrát nejlepší na světě. A to je 10% o tom, co člověk ten dělá, co dělá vlastně. A 90% je to o té hlavě. Jo, prostě. Když si vezmete Sagana třeba, jako kterýho já považuji taky za velice úspěšného sportovce, tak jako papírově, jak vyrůstal, jaký měl prostě možnosti a tak dále, byste si řekli, tak jako prostě to by se neměl tak dostat daleko a dostal se tak daleko, protože prostě je to o té hlavě. Je to přesně o hlavě. Já si myslím, že Peter Sagan, to je dobrý příklad, to je člověk, který nevníma to okolí. On si je vědomý seba a on si jde. To je, prepáčte, nechcem byť teraz veľmi konkretizovať. Prehrali sme so Škotmi. Rád sa sme im dali doma 3-0 v Lani, tým Škotom, to isté mužstvo. Tých Škotov sme úplne rozdrvili, tí si ani neškrtli. A teraz, dobre, tak vylúčil Maka, ale aj keby ho nevylúčil, tak sme tam boli o triedu horší. Čiže to je vec len to, čo máš v hlave, ja neviem, čo tí psychológovia toho reprezentačného mužstva tým hráčom hovoria, veď oni im len musia povedať, chlapci, počúvajte, veď vy ste prinajmene takí dobrí ako tí Škóti a musím tam nastúpiť so sebavedomím. Ja už keď vidím našich hráčov podľa toho, ako spievajú tú hymnu, keď ju spievajú na to blízka, viem, že prehráme. To je, samozrejme, to je to, čo máš v hlave. Tí vaši aspoň spívaj, tí český ani nespívaj, proste. Taky to tak vypadá, ale to, co říkáš, je 100% pravda. Já, když jsem byl, že jo, to bylo ohledně školství u prince Charlese, kdybych si říkal, já jsem český kluk z vesnice, on je princ, tak jsem se posral ještě v té předsíni v tom paláci. To nesmíte, a v tom není žádná arogance. Vy v momentě, kdy si řeknete, dobře, já jsem z malé země, z malých poměrů, ale přece já se jdu sem bavit o školství a vím o tom víc než on, mimochodem v tomhle případě, tak samozřejmě mentálně se dostáváte na jeho úroveň. A o tom to tady je, jo? Protože ty hráči, to je přesně to, co ty říkáš, co se týče sportovních výkonů a tak dále, tak jsou stejně dobrý, rozhodně, jo? Ale prostě mentálně tam nejsou. Oni Island porazil Anglii, to mužstvo, to jsou rybáři, který hrajou 3x za týden, pokaždý se ještě ožerou po tom tréninku. Ale proč? Protože byli v týmovém flow, protože ten trenér dokázal najít to nejlepší, co v nich je, pospojovat ty hráče a inspirovat je k tomu, že je něco takového, protože cokoliv se děje, tak se nejdřív děje v hlavě. Wimbledony, olympijský vítězství, povýšení v práci, knížky prostě Josefa Banáše se nejdřív odehrávají a dělají v té hlavě. Pokud ta hlava tomu uvěří, tak se něco začne dít. Pokud si od začátku říkáte, ne, ty Skotové mají daleko lepší podmínky, my jsme ze Slovenska, tak se stane hovno, jako, pardon. No presne, tak ideme k pesničke, ale už, keď sme mali tú športovú tému... Ja mám dovolený 10 prostých slov. On povedal, že stane sa hovno a vy poviete, že ideme k pesničke. Trocha sme sa... Je písnička taková taky, máme takovou. Tak ideme na ňu. Ostrejší. Mám takú. Dobre. Tak nájdete. Tak. Troška sme sa rozšúpli, ale ja naozaj nerozumiem, však pána Kozáka má v úcte, je to naozaj dobrý trener, ale on dáva rozhovor novinárom pred zápasom s mužstvom X, alebo kapitán mužstva povie, no tak, jak si ty povedal, sme si vedomi reálnych pomerov, tak ideme tam uhrať remizu. No do psej materie, ak idem do zápasu, tak idem tam s jediným cieľom zvíťaziť. A oni špekulujú, že či uhráme, alebo neuhráme. Proste, tak prosím ťa pekne, pridaj na Slovensko, skúsim to troška do tých hlav na to, že treba vyťaziť. Ideme na pesničku. Ďakujem. Toto je pesnička o namyslených ľuďoch. Ja som pani riadne významná a dôležitá, osvetovo vládnem, veď aj časopisy čítam. Je ma plné mesto, za mnou stojí tvrdá práca,
ťažké zniesť to, mať úspech sa nevypláca. Bla, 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 vaše slova znejú takto. Bla, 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 ako pokazený traktor. Bla, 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 jednohlasne dokola. Bla, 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 hovno sa vždy v tvároch volá. Čo mi je rozum, ja najradšej veci kazím, vzdelanci ma môžu, nevystačia prázdne frázy. Čo je na tom trápne, stále meniť postoj, nekým niečo zapne, napočítaš do sto. Bla, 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 vaše slova znejú takto, bla, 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 ako pokazený traktor. Bla, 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 jednohlasne dokola. Bla, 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 hovno sa vždy tvároch volá. Ach, takéto reči, už to nie je ani prča. Slovo majú všetci, čo by mali radšej mlčať. Mirka, ďakujeme. Môžem popýtať Didianu, prijete sem na chvíľočku ku nám. Ďalšia dáma z tejto skvelej partie Myslenie prvej ligy. Honza, buď taký láskavý, pomôž dáme. Pekne vás vítam. Vítajte medzi nami. Alebo nech sa páči. Ja teda biehám každý 10 km, ale byla rýchlejší v tomhle prípade. No. Ďakujem. Tak ja som si dala mesiac a pol pauzu od behania, lebo tiež som mala pocit, že všetko robím zbytočne veľa. Tak včera som si bola tak, som natrenovaná. Tak to je vidieť. No. Ako ste sa dostali do prvej ligy Myslenia? Ja som sa dostala do tejto ligy, ani neviem ako. Prišla Mária a opýtala sa ma, viete, Dida, vyrobíte ten stand-up, tak potrebujeme hosti, ktorí nám pokrstia knižku. Tak som prišla sem. A ešte som prišla aj neskoro. Lebo povedali, že začnete o 19. A vy ste už koľko tu boli na tom pódiu? Nie, my sme začali o 19. To bola taká predohra. Do 19. to boli politicky inkorektní keci. Inkorektní keci, takže my... Ale veľmi ma bavili už, že ak som chádzala dnu, tak všetci ľudia už boli v deji a všetci tak postivo sedeli si a hovorili, Ježišmaria Dianova, zase ideš posledná. A zase ideš na pódium. Tak. Ja sa vás pýtam, vy máte tiež taký dynamickú profesiu, sledovanú verejnosťou, čo ešte navyše moment taký, čo ľudia, ktorí nie sú tak sledovaní verejnosťou, to nevnímajú. Predsa len je to istý stres a istý tlak. Vy nejakým spôsobom, teraz ste povedali, že beháte, tiež beháte tým spôsobom, že teda chcete dať nejaký výkon, alebo sa idete tešiť z toho? Ja síce hovorím, že chodím behať, ale behám strašne pomaly, ale za to strašne málo. Ale ako snažím sa, no tiež mám tie hodiny teraz, som dostala, si to tak nejakým spôsobom už sledujem, že ako dlho behám, vždy sa snažím zrýchliť. Tiež som bola kedy počúvala hudbu, ale potom som prišla na to, že mala by som viac počúvať seba, ako aj, že čo mi ten mozog hovorí. A presne, že pri tom behaní človek príde na dobré nápady a niekedy sa prísním aj pri tom, že vlastne nechcem vôbec na nič myslieť, ale aj tak myslím na to napríklad, že tam v tom lese, tam v tom kríku je nejaký diviak, ktorý na mňa ide skočiť. Takže do lesa som prestala behať, tak behám tu na Kuchajde a tam zase mám pocit, že chce občas na mňa skočiť nejaký bezdomovec, lebo strašne ich tam je veľa. No, tak rozmýšľam, vy chodívate behať sami. Ja chodím v lese, hej, ale už divá svinia bežala raz paralelne so mnou. Naozaj. A v pohode, akože kto to vyhral? Nebolo mi všetko jedno, no. To vám poviem. V Karlovej vsi normálne, divá svinia. No, nie je to teda vždy ten beh veľmi taký bezpečný. A to je dobrý adrenalín, to ti poviem. A vám sa hlava, máte pocit, že sa tak nejak čistí pri týchto aktivitách, kde sa človek fyzicky namáha? Ja ešte veľmi rada hrávam golf. Ja som taká, že minimálne raz, dvakrát do týždňa potrebujem to ihrisko. Že golf to je čistý stres, netrafíte vás poraziť. Áno, a to je veľký boj, človek sám so sebou, vlastne, že sa naučí, že nebrať
keď sa tak nedarí, že vlastne vydržať v tom a znova sa naštartovať, ísť hore, lebo tá hra trvá okolo 4-5 hodín a ako keď poviete, že viem hrať golf, tak neviete ho hrať, hej? Akože ani ten Tiger Woods ho už nevie hrať, hej? A to je úžasný šport v tom, že tam sa človek učí takej tej pokore a stále, že dostane nakladačku, zase to nevieš a zase tak snažíš to pochopiť a nájsť ten správny tú cestu, že ako tak to vyhrať. Tak dobrá, k tomu, aby ste boli v pokore, vám stačí hrať s lepšími a máte to vybavené. No, ja žijem s golfovým trénerom, takže v podstate, no, mám ho aj doma. Škola celoživotného vzdelávania. Hej, je to veľká sranda. A inak tiež, keď hovoríte, že treba sa občas úplne že vyventilovať, tak som si prevčerom hľadala ajurvédsky pobyt na Sri Lanke, lebo už tiež mám pocit, že potrebujem veľmi vypnúť a rozmýšľam, že ako to urobiť. No. Viete čo, ale môžete ísť po celom svete hľadať ajurvédsky a také pobyty, keď tu na toto budete mať so sebou, tak môžete ísť kdekoľvek, aj tak vám to nepomôže. Ale ja som mala pocit, že keď som, ja neviem, mne napríklad už učiteľka na škole povedala, Dianova, ty vieš trepnúť takú blbosť, čiže ja som ako si ten mozog podľa mňa dlho neuvedomovala. Aj tu, jak ste vraveli, že... Ale na to ste spravili peknú kariéru, že ste si mozog neuvedomovali. Tak ja som bola taká vytrvalá. A tu v podstate, jak ste spomínali, aj že tá vaša dcera, že ona sa vždy tak sama učila, tak toto som ja nikdy nemala. Moja mama tu sedí, nebudem na ňu ukazovať, aby sa teraz strašne nehambila. Tak v podstate ona mňa vždy musela nútiť, že chod sa učiť a vždy ma musela kontrolovať, ale tak som celkom rada, že teraz ma to baví aj samu sa učiť a niečo si písať a vôbec písať dnes scenár. A mama vás musela do učenia nútiť? Áno. A do čoho? Lebo to je, tak chceme s Honzom prejsť na ďalšiu tému školy a tak ďalej. Teraz sa naozaj spýtam, v čom ste vy boli dobrá a čo vás totálne nebavilo? Tak ja som napríklad bola dobrá v písaní farebných nadpisov, ako to ma vždy bavilo. To bol taký predmet, písanie farebných nadpisov? To je celá dobrý. Ja som vždy mala farebné fixky a pera v peračníku a to ostatné, to ma už moc nebavilo. A to kedy, na maturite už? Alebo? V podstate na tej strednej škole tak to už som akože tak vynikala v nejakých veciach, že som moderovala školské večierky a chodila poza školu do fanrádia. Ale teraz, jasné by to je, ale konkrétne predmety teraz v škole? Konkrétne predmety ako... tak to by som to skôr charakterizovala, že mala som učiteľov, ktorí ma mali radi a ktorí ma neznášali, tak u tých som sa v podstate zapisovala podľa toho... či som teda bazírovali na tom farebnom pere a nadpise, alebo nie, no. Takže vy nám neprezradíte, z čoho ste prepadli na škole, lebo hrozilo prepadnutie. Z angličtiny v čtvrtom ročníku. No, angličtina. Ale na pol roka. Ale tak potom som si to opravila na jednotku, no, tak. No dobré, ale a čo vás teda naozaj bavilo? Komunikácia, ale taký predmet nie je v škole. Ja som mám vyštudovanú hotelovú školu, čiže ako celkovo ten kontakt s ľuďmi a ako to tam bolo, také tie manažerské práce, nie som veľmi dobrý manažment, no ale ako tak vychádzanie celkovo s ľuďmi práca, to bolo fajn. Škoda, že tohoto človeka ste nestretli, lebo by dokázal, vtedy keď ste študovali, lebo by dokázal zás vyťahnuť to najlepšie. Kde ste dnes mohli byť? No. No to tak úplně není. Já jako těm dětem umožním to, že tou školou dobře proplujou, ale jako ty školu nezměním. Já jsem nedávno dělal rozhovor do New York Times a řekl jsem, že jsou dvě instituce, které se za posledních 300 let nezměnily. Je to škola a hřbitov, cintorín, že jo, slovensky. A zatím si stojím. Já neříkám, že jestli jsou tady učitele mezi váma, dostal jsem 2500 lajků na českém Facebooku, jenom na českém 2500 lajků. Pár učitelů napsalo, že jsem debil, dobrý, to si můžou myslet, můžu si to myslet i občas já, ale chci říct to, že já neříkám to, že škola je cintorín, to neříkám, já jenom říkám, že se 300 let nezměnili a zatím si stojím. Jako, můžou tam být 100x počítače, vybavení a tak dále, pokud ten systém je stejný na memorování tady v těch zemích, v anglosaských zemích je to systém továrna, tak je špatné, je v přímém rozporu v tom, co říkal Jan Amos Komenský. Toto mala, nechcem ísť do našej rodiny, ale toto mala veľké problémy aj staršia dcera, aj Adela, no. Lebo chodili, no, Adela chodila říkala, do rakúskych škôl. Práve, no tak tvrdý som bol samozrejme, ale chodila do rakúskych alebo nemeckých škôl, kde tí žiaci už na základnej škole boli pre tých učiteľov partneri, kde sa tí učiteľia pýtali na názor toho žiaka. Oni diskutovali. Teraz len odbočím, viem, že v niektorých moslimských školách je princíp taký, že musia tie deti učiteľovi, najlepšie hodnotený ten, kto učiteľovi najviac oponuje, samozrejme logicky argumentuje. Čiže Adelka zažila tento spôsob výuky,
prišla do Bratislavy na veľmi dobré gymnázium, Bílikovaté, veľmi dobré gymnázium. Prosím vás, náš Adela, decko, neskutočne slušne, dobre vychované, však sme to vychovali, ak vidíte. A zavolali nás s manželkou na rodičovské združenie, riaditeľ, a hovorí mi, pán Banáš, prosím vás, mrzí nás to, robte niečo s to Adelou, ona je neskutočne nevychovaná, skáče učiteľom do reči a tak ďalej. Ja hovorím, to není možné. A pritom sme zistili, že Adela vlastne sa správala len tak, ako bola v tom Rakúsku naučená, že ona bola zvedavá, tak sa chcela spýtať. A už im to liezlo na nervy. Lebo oni majú, žiaci majú sedieť, ticho počúvať, čo mi vám poviem. Vy ste boli ako žiačka? Ja som bola taká stredná trieda. Ako ja, keď som... Ja som sa snažila vždy poslúchať, ale niekedy mi to nevyšlo. No, občas som nejakú žuvačku mala, nejakú hovadzinu som donesla do školy, ale inak myslím, že som bola slušná dieťa. Mama, súhlasí, hej? OK. Honzo, ty si bol za socíku jaký žiak? No, ja som vždycky, pretože som kecal pořád. Jo? To je ako s týma počítačem. Ja som softwarový inženýr, ale dělal som to jenom 4 roky. Protože som zistil, že je lepší o tom kecat, než to dělat. Jako, jo? Prostě. V tom som udělal daleko větší kariéru. Ale pamatuju si jedno, ja som dělal průmyslovku v Jihlavě, tam som hrál ten tenis a som o 2 roky mladší než Ivan Lendl. A měli jsme jednoho člověka, my jsme mu říkali Bieber na silnoprout. A ten Bieber prostě totálně mentálně jako ničil ty studenty. On je třeba vyvolal, já jsem seděl v poslední lavici a než jsem došel k tabule, on říká, Milfight, začínáš na 2 mínus a může to být jenom horší. A já říkám, teď já nic neřek. A on, blbě si se usmíval, když si šel k tabuli. Jako, takže i takovýhle učitele jsme jako měli. No, nebyl jsem, jako byl jsem na základní škole, to bylo dobrý, a na střední to jsem hrál hodně tenis, tak to jsem byl takovej ten střed a na vysoký taky. Jo. Ale zajímavý je to, my když máme setkání s vysokou školou, takže ty lidi, kteří neměli úplně nejlepší známky, takže vlastně se daleko líp uměli pak tím životem protloukat, než ty, co měli dobrý známky a naučili se jenom nějaký vlastně schémata. Jo, jako, takže, a navíc moje maminka byla učitelka, to vám ještě řeknu. Ona když zjistila, že neumím kreslit, tak mě ve druhé třídě mě dala do výtvarného kroužku, říkala, bude z tebe sochař. Tam mě vyhodili za hodinu, protože říkali, tohle, říká, že to je beruška, to je chobotnice. Ve třetím ročníku mě maminka přihlásila na kroužek vyšívání, kde bylo Milfight a 20 holek. Jo. A já, mě to sralo samozřejmě píchat do té kanavy, tak jsem udělal 3 stehy a nalepil jsem tam takovou cedulku, že ten steh se jmenuje Bratři, držme se, je nás málo. Ve čtvrtém ročníku mě matka přihlásila do soutěže v zemi, kde zítra znamená již včera. Což je samo o sobě blbost, jako kauzální. No ale bylo to o Sovětském svazu, dobře, tak jsem tam šel, všechno jsem věděl. V finále bylo Milfight a nějaká Helena Ševčíková. A protože jsme furt všechno věděli, porota řekla, soutěž znalostní se mění na soutěž dovednostní. A bylo to o tom, kdo rychlejc přišije knoflík nějaký na kus hadru. Zatímco Helena Ševčíková za minutu a půl to měla přišitý a už tam zívala, Milfight za 2 minuty nenavlíkl ani tu jehlu. A pak už mě matka nechala být, takže takhle to jako bylo, jo, prostě, no, tak... Já mám zkušenosti, veľa chodím na besedy aj na stredné školy a to je fascinujúce, dokonca s maturantmi. Veľmi často kladem otázku tým deckám, zdvihnite ruky, kto ste tu najlepší študenti. Vám prisám, v 98% sa začal všetko skrúcať a hambia sa, pišta, však ty sa prihlas, no však ty si dobrý. Ne, hambia sa. Nie, podľa mňa kvôli tým profesorom, nie? Alebo kvôli tým učiteľom. Lebo... Aj, áno, keď sú tam profesori, tak sú takí zakri, keď nie sú, tak sú smelší. Ale zaujímavé to funguje, pani Vierka je učiteľka, dávate mi za pravdu. A potom, keď sa spýtam tých detí, dobre, tak zdvihnite ruky, ktorí ste tu najhorší. A hrdo sa hlásia, predbiehajú sa všetci. Hovorím, tak vidíte, tak tí, čo ste sprostí, ste hrdí na to. A tí, čo ste dobrí, tak sa nehlásia. Ja neviem. V čom to vezi, že nemáme seba, alebo sa hambíme povedať, áno, tak ja som dobrý? Ja si myslím, že to fakt, ako ja neviem, neznám tolik slovenský pohádky, ale v Čechách už to začíná těma příslovíma sedávej panenko v koutě a končí to těma pohádkama, protože český pohádky typický, Honza je hloupej, leží na peci, máma mu nosí, všechno se o něj stará. Teďka Honza se skočí, takže on je blbej, netrénovaný, poseká draka, 8 hlav, dostane půlku království a princeznu k tomu, jako jo. To je, pro mě to je nelogický, jo, jako prostě. A
A ty, jo, takže vlastně, že k tomu ke všemu přijdou lehce, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že já mám pořád na Rádiu Z, který už běží, Adela tam byla taky host, a ty tam jsme se dohodli, tam tě pozvu taky. A je to, jmenuje se to Myšlení první ligy. A tam fakt chodí lidi, kteří něco dosáhli v různých oborech. A když se těch lidí zeptám, v čem jste dobrý, na co máte talent, tak většina z nich mě říká, to je blbý o sobě takhle mluvit. Jo. Přátelé, my začínáme žít ve světě, kde je díky ty globální konektivitě je globální konkurence, jo, dneska. A dneska vlastně ty naše děti si budou konkurovat o práci s dětma po celém světě. Jo, jako. A já když vidím, já když jsem před 10 lety začal učit na těch velkých univerzitách, tak ty Číňani, Indové seděli v poslední lavici, všichni si psali. Před 5 lety seděli uprostřed, psali si, občas se něco zeptali. Dneska sedí první, druhá lavice, píšou si a ptají si ty nejchytřejší otázky. Jako, jo. To je vlastně prostředí, kterému budou čelit ty naše děti. Já si myslím, že ty naše děti toho relativně vědějí dost, ale neumějí to prodávat. Přesně tohle, co se stalo mý dceři, když jí bylo 12 let, tak mě řekli v té britské škole v Praze, ona je chytrá, ale nehlásí se vůbec. Tak já jsem si ji vzal stranou, říkám, když je někdo chytrej a neumí ukázat, že je chytrej, tak je vlastně blbej. To není nezbytně to, co učím dneska ty děti, jako tak ona si pobrečila lehce, ale pak se začala hlásit do těch debatních soutěží a samozřejmě, že se tohle z toho naučila, protože v životě je důležitý něco umět, ale ukázat tím ostatním, že to taky umíte. Jo. A to si myslím, že nám tohle z toho, jak tady vlastně, tak ale v Čechách je to ještě víc, protože od vás, aspoň ty studenti a lidi, chodí na zkušenou do zahraničí a tak v Čechách skoro nikdo. Jako, opravdu. Nevím to posúdiť. Tak Didiana, vy ste moderátorka, keď viete naformulovať nejakú zmysluplnú otázku, tak sa spýtajte ho za kľudne. Odpovedi sú předem připravený už 10 let, takže sa zapájajte. Je otázka, čím sa živíte, no. Či sa tým viete uživiť a potom, že či vám to občas aj vyjde, možno v takýchto situáciách. Ja keď tiež som prišla a uvidela vás, ako plynulo rozprávate, ako veľa rozprávate, ako rozprávate o niečom, tak ja sa priznám, ja dokážem vstrebávať vaše každé tretie slovo, lebo ja sa snažím ako, a to mluvím 10 krát pomalej, než som mluvil. Nad tým zamyslieť, akože nešlo mi to úplne po celom dni. Ale možno... O to je si to rýchlosti toho slova jenom, jako, to ja neviem. To neposoudím. Možno by som sa chcela opýtať toho v tých Bohnicích, no. Že kedy vám to tak došlo, že ste tam? No, to jako takhle. Já jsem si totiž myslel, to jsme pak probírali, jsme dělali vlastně s těma psychiatrama, když už mě bylo dobře a tak dále, jsme se k tomu vraceli. Vtip je v tom, že vy vlastně v té depresi vidíte jenom černý kočky, černý auta, jakákoliv myšlenka na vás jde, tak generuje vlastně negativní emoce. A já jsem si myslel, že jsem vlastně zblbnul. Opravdu, během té deprese jsem si myslel, že jsem zblbnul, jo? Že nepřemýšlím normálně. Ale to mě pak ty psychiatři řekli, že jsem přemýšlel, já si to všechno pamatuju, o čem jsem přemýšlel a tak dále, ale vlastně nedokázal jsem to v té hlavě jakoby otočit. Jo. A to, jak se to stalo, tak se to fakt stalo. Mně to tělo dávalo signály už někdy na jaře. Jo? Ona ta bolest mentální se somatizovala do břicha a tak. Jo. A já jsem si říkal, blíží se 50, musím víc běhat a tak dále. A vlastně ono se to opravdu stalo, já byl ve čtvrtek nějaký televizi, další pondělí jsem ležel na Homolce, že jsem měl břicho a tohle sto. Oni řekli, fyzicky seš úplně zdravý a další pondělí už začal takovýhle sešup. Zhubl jsem opravdu během měsíce asi 17 kilo, přestal jsem jíst a tak, jo. Takže... Prečo, no to začíná dobré, jako. Velice rychle, jo, ale... Zaplať pánbu jsem se z toho vlastně dostal. A myslím si, že jsem se do toho dostal i díky tomu sportu, že v tom mozku zůstalo vlastně něco, takový to zdravý jádro. Navíc moje žena, ačkoliv to sama nevěděla, to byl jediný člověk, ona za mnou chodila a neustále mě říkala, až se vrátíš do Microsoftu, musíš jim poděkovat, protože se o nás stará a tak dále a tak dále. Moje vědomí tomu nevěřilo, že se tam vrátím, protože to je rozhozený tím, že se tam nevylučuje ta chemie, ale to podvědomí je vlastně počítač, do kterého se nahrává všechno, co ten člověk slyší, vidí, jo, prostě vnímá, a to podvědomí nerozlišuje, jestli je něco pravda nebo ne. Kdyby nebylo podvědomí, neexistují vize. Vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale vy mu uvěříte. Protože v momentě mě pak nějak pustili, ale nikdo nevěřil, že se vrátím zpátky do té firmy. A já jsem jeden večer se odvážil odevřít počítač. A teď jsem říkal, do prdele, 7000 nevyřízených e-mailů. Každý den jsem začal dělat 400. Navíc mě tekly slzy, protože to bylo od těch mých lidí. Až se vrátím, jak to bude a tak dále. A za 14 dní mě uschopnili. No. Ale pak jsem vlastně dumal, čím se to stalo. Stalo se to tím, že jsem mentálně neodpočíval. Ale jako
když jsem si uvědomil, že mi šíblo, ono v podstatě, já jsem si to myslel celou dobu, jako jo, ale ne vážně, prostě to tak je, že něco v tom mozku není to, ale trvalo to fakt 10 dní ten stav, kdy je to v pohodě a najednou jste úplně na druhé straně toho mostu. Já mám tiež veľa e-mailov, ale z toho 90% reklamných a na tie našťastie neodpovedám, takže myslím, že to bude OK. Ďalej. No. Já nejvíc e-mailů, na který jsem odpovídal, tak to bylo, když jsem byl sama doma, to bylo vždycky 300 e-mailů, tak to jsem odpovídal v noci, protože já jako... Tím, sama doma, to je ten ženský program. To, jak máte, no, tak to tady máte taky, no. Sama, to je výborný, jsou dvě dobrý masáže ega, jako. Jedno je Mary Kay, protože tam jich je vždycky tak 2000 a tleskají jako... Poste tři vlastně, jo. Ještě jsem koučoval český mistr, tak je docela dobrý. A ta třetí je sama doma, jo, jako, protože to je fakt jako, to je dobrá vlastně masáž toho ega, jo. Na tom je zvláštní to ještě s tou depresí, jo. Tam si člověk uvědomí, co to je vlastně to ego. Ego není ten člověk, ego je uživatelský rozhraní. A vlastně podstatou ega, samou podstatou ega, jako když půjdete do hloubky, tak jsou naše strachy. Největší strach, který máme, je strach ze smrti. V momentě, kdy se přestanete bát smrti, já jsem byl takovýhle kousek i blízko, já jsem si ji přestal bát, tak do značné míry mizí i to ego. Jo. Já neříkám, nějaký ego mám, to jo, ale zdaleka ne takový jako předtím. Kdybyste mě řekli před 10 lety, že budu v Praze jezdit tramvají nebo metrem, tak řeknu, ty jsi se zbláznil, já můžu mít 4 nebo 5 řidičů. A jezdím dneska, protože je to racionální způsob, jak se v Praze přepravovat, tak je to úplně normální věc. Jo. Takže to je ještě jakoby zajímavá věc, co vlastně se odehrává v té hlavě. No. Ty strachy jsou základný instrument na ovládání člověka. O tom píšem aj v nových knihách, ty píšeš v pozitivnom lídri to isté. Od rána do večera nás strašia. Pre všetky médiá samozrejme, a ako som zmienil, inštitúcie, rodičia, učitelia, tam nechod, to nerob, to nemôžeš, to smieš, dieťa od útleho veku. Dieťa, keď sa narodí, začne vnímať, je slobodné. Aj Kristus hovorí, buďte ako deti, dostanete sa do kráľovstva. A jak sa dostávajú viac do toho vplyvu dospelákov, tak kde deti sa začínajú báť podobne ako my. A nikto si neuvedomuje, že vlastne, keď sa dokážeš na to všetko vykašľať, nejakým spôsobom vyskočiť z toho matrixu, tak sa nejako oslobodíš. Pretože ty, keď sa človek bojí, tak dôsledok toho je, že sa spoliaš na autoritu, na mocného. Že ten ťa nejakým spôsobom ochrání, ten princíp Orwell 84 samozrejme. Takže, a to je úžasné v tej tvojej knihe, ja vám inak, dámy a páni, tú knihu Pozitívny líder z celej duše odporúčam, lebo vám to, a okrem iného, aj odoberie veľkú porciu toho strachu, čo každý z nás má. Ono totiž, ten strach je úplne prirodzený. To je tak, jak je zadrátovaný náš mozek. Náš mozek od prírody není orgán, ktorý vám umožňuje uspieť, on vám umožňuje prežití. Neselhání, jo? Pokud není trénovaný. Je jednoduchá, řeknu vám jednu věc, vsadím se, většina z vás v sále, když přijdete domů a za den se vám podaří 10 věcí a jedna ne, že ten váš mozek, ta amygdala, ta emoční část mozku, to je ta opička, jak říkáme těm dětem, skáče na to, co se nepodařilo a neustále přemýšlíte o tom, co se nepodařilo. Jako jo. Je to zcela přirozená věc. Řeknu konkrétní příklad, když já jsem začínal mluvit na veřejnosti, 15 let naspátek, opravdu třeba 1000, 2000 lidí, tak moje opička zkoumala v tom sále těch 1000 lidí a snažila se najít někoho, kdo nedává pozor. Pak vyrobila story, všichni nedávají pozor, nejenom ten člověk, ono je to nebaví ty lidi, a byl jsem hotovej úplně. V momentě, kdy jsem si uvědomil, seš debil, i statisticky, tam je jeden člověk, který vytáhl telefon, 999 dává pozor, tak dneska už to je nějak jinak. Proto jedna technika, která se hodně používá, já to dělám se sportovcema, s umělcema, s biznisákama, tomu se říká akt vděčnosti. Hned vysvětlím, co to je za techniku a co se děje v tom mozku. Vy si řeknete večer, než jdete spát, 3 věci, které se podařily a poděkujete za ně, a ráno to stejné, 3 věci, na které se těším za ten den a poděkujete za ně. Co se vlastně děje? Proč ta opička skáče na tu věc, která se nepodařila? Protože ona vám neustále říká, ještě nejsem tak dobrá, ještě nejsem tak dobrý, a vy de facto nepřijímáte sami sebe v momentě, kdy přijmete sami sebe, jo, když řeknete dobře,
tyhle ty tři věci byly skvělý, tak prostě se pochválíte. To neznamená, že nebudete dělat na té věci, která se nepodařila, ale je to úplně jiný přístup. Jo, prostě smíření se, nemáte stejně nikoho jiného, než sami sebe. V momentě, kdy tohle uděláte, tak ten člověk může růst, jak prostě fyzicky, duchovně, duševně a tak dále. Ale pokud vlastně skáče neustále na to, co se nepodařilo, bohužel svět funguje přesně takhle, média fungují přesně takhle. Víte, kolik lidí zahyne na to, že na ně zaútočí žralok po světě za rok? 10 až 15. Každý ten případ je barvitě popsán globálně ve všech médiích. Víte, kolik lidí zahyne na to, že jim spadne kokosák na hlavu? 150. Nikdo o tom nepíše, protože to není sexy se nechat zabít kokosákem. Tak to je, je to 10x nebezpečnější, ale nepíše se o tom. Bohužel to takhle funguje prostě. Honzo, toto byl pekný záver tohoto bloku. Didiana, poďakujeme vám. Ďakujem veľmi pekne. Popýtame Mirku o pieseň a potom popýtam Adriánku Polákovú, keby ste, prípadne môžete už aj teraz, však aspoň nám to tu trošku tak skrášlite, nech sa páči, poďte ku nám. Inak aj ja si dosť všímam, že keď spievam, tak niekto ide na záchod. Že sa na to tak dosť centrujem. Nie, že ja. Se teda chce už asi hodinu, ale ja to vydržím. Ja som hovorila, že práve, že ja sa centrujem na to, že jak začnem hrať, tak akože ľudia odchádzajú na ten záchod. Ne, no neodcházej, ale jde. Když jsou ty chlapi starší, že jo, prostě já to znám, jako jo. No, ale já si, já si vás myslím, radši no. Poslechnu, možná se počurám tady, ale to nevadí. Vy si neviete predstaviť, ak ja už musím ísť, ale tu 7 let to moderujem. Vy ste moji hrdinovia. Ešte včera mluvili sme stejnou řečí i přes pár cizích slov tvý dopisy sem zvládal přečíst dnes tý cizí převažují tý známy. Co je to s námi, sakra? Co je to s námi? Ještě včera praveli jsme narovnako, až na malé odchylky, dnes připadám si jako pako, keďže všetky slova cudzie zdajú sami. Co je to s námi, sakra? Co je to s námi? Skúšať zasa znova, dívam sa do slovníku a skúšim zasa zlej se, že včera byl sem tvoj svet a teď už nejsem. Dívam sa do slovníka a smutno je mi, že už som len cudzinka v tvojej zemi. Zásoba se tenčí, můj ostrov tím ztrácí přít a už jen řeže a nezvratne trhá a trhá a trhá hovoru nít. Ještě včera praveli jsme na rovnako, no slova menia významy a každá noc se stane bratom, co známy jsou neznámy a co je hlavné, pletieme si hlavné a to hlavné. Včera říkala z mý pomoty, dnes se učíš abecedu. A ja čakám, čo zas vypotíš. Pri mne buď, no viac ma nebuď. Dívam se do slovníku a skúšim za nás lejse, že včera byl sem tvoj svet a teď už nejsem. Dívam sa do slovníka a smutno je mi, že už som len cudzinka v tvojej zemi. Ešte včera praveli sme
rozumieme, keď sme nemo, slová podievajú nás a noc radí. A ja už si dávno medzi riadkami neporadím. Ešte včera mluvili sme s tenou žetí, ale v zákoutí viedla naši a nebezpečí slova. Som nahá, dívam sa do slovníku a skúšim zahnať svoj sen, že včera byl sen tvoj svet a teď už nejsem. Dívam sa do slovníka a smutno je mi, že už som len cudzinka v tvojej zemi. Že už si jen cizinka v mojej zemi. Tak zdánlivo to bola pieseň o československom vzdialovaní sa, ale my to berieme ako o zbližovaní sa. Jedna z nejhranejších, pretože frekvence jedna, vlastne my máme stejný šéf ako na Rádiu Z, tam sú ťažký pokondři a to je jedna z nejhranejších na frekvencii. Aj u nás rádiu z toho mám peniaze. No, no to je dobré, no. Ešte som ešte na ten záchod, slyšel som to live teďka. Že aj u nás v rádiu Jemné je to veľmi hraná pesnička, takže výborne sa teším, že aj teraz osobne ťa takto môžem počuť a naozaj krásna pesnička. Uh-huh. Dámy a páni, Adriánku Polakovú nemusím predstavovať. Dobrý večer, dobrý večer. Takisto šarmantná dáma, inak musím povedať, že ja už začínam mať troška taký ťažobný pocit, skôr až trému, hoci už mám dosť rokov, keď je človek v spoločnosti krásnych a múdrych žien, to je strašné. Ty si nemáš z toho depky z takýchto situácií? Tak väčšina žen, s ktorými ja pracujú, tak sú krásni a chytrí, no, ako takže... Vás nemá deprimovať, ale práve, že nabíjať, hej? Áno, pozitívne a motivovať, že ešte odstrániť... v takomto veku takéto krásne mladé ženy tu pri vás sedia. Dám, Adriánka, vy ste tiež z prvej ligy myslenia. Vy ste sa dostali ako do tejto slovutnej spoločnosti? Máme spoločnú históriu s Dáškou, pretože my sme kedysi spolu predávali na tržnici tu na Trnavskom mýte tým smerom kvety. My sme staré kvetinárky, však Dadi. To znamená, že my sa naše maminy učili na spoločnej škole na SPT-ške v Malinove, záhradnícka škola, kedysi veľmi známa. A moja mama učiteľka ako dieťa, keď skončila som v škole, vždy som šla za ňou, lebo to je taký nádherný, krásny kaštiel, tá škola. A ja som vždy vedela, kde mama učí podľa toho, že išla som po chodbe a len som počula. A najvýraznejší hlas, takéto najväčšie, takéto dirigovania, hovorím, tam je mama, zaklopala som a v strede vyučovania som vždy vošla a žiaci sa veľmi tešili, že záchrana prišla, lebo ona bola taká dosť energická a to mám asi po nej. No a potom sme dlhé roky spolu predávali kvety a potom sme sa na veľmi dlhé roky zase odmlčali a zrazu z ničoho nič mi Dada zavolala a začala tak rozprávať a to a tým, že ja som tiež taká, že vždy všetkých počúvam a vidíte, som taká energická, rozhadzujem rukami všetkým, tak na všetko hovorím áno, už sa musím naučiť hovoriť nie, aby som nedopadla teda ako vy. Ale to si hovorím, že nemôžem. To je dobrý. Ale to si hovorím, že nemôžem, lebo mám dve deti, takže to je taká moja vždy brzda, že kvôli nim... No, byli tam i s deťmi niekterí. Oni tam teda... Byli i deti, tam byli ty, co hrajú hry pořád počítačový, tak tam byli se mnou, no. Aha, no to ja se mojim deťom nedovolím úplne, hej, takže tak to tam... Dobře, to je dobře. To tam majú, ale že to je taká moja brzdička, že mne sa nemôže nič stať, lebo ja to mám tie deti, kto by sa o ne postaral. Akože majú výborného otca, ktorý by sa postaral, ale to je možno takéto tým, že mne mamina umrela ešte keď ja som nemala deti, tak to tak vnímam, že musím sa o ne postarať. Aj keď som raz mohla teraz tak zo súkromia veľmi veľkého poviem, ja budem ináč veľa rozprávať, to ste si zobrali zlého hostia. Pani doktorka, som bola na preventívnej prehliadke, ženy chodia len 1/3, kde sme to mali v Teleráne, neviem, či tu ešte mám kolegu Dara. Tak iba 1/3 žien chodíme ku gynekologovi a to je veľká chyba.
A mala som tam raz také horšie výsledky z cytológie, povedala mi to v piatok, že Adriana, vieš čo, no nie je to dobre, prídi v pondelok ku mne. Takže ja som za celý víkend dala si záved, kto sa postará o deti, kto vyplatí dlhy, čo to ako bude. A ja som mala toľko roboty cez víkend, že som zabudla na to, že asi mám zlé výsledky. A v pondelok, keď som tam prišla, hovorí mi, ja nemám čas, lebo ešte dokončujem nejak, čo mi je. Ona, že to bolo len niečo také malé, takže som si to nepripustila. Len neviem, do akej miery je možné si pripustiť vážnu chorobu a nie. Flow při přípravě závěti, to je úplně normální, jako jo. To vidíte, že i v takovejhlech výkonech je to možný udělat, že to je možný kdykoliv. No a tým pádom nepripustím si niečo to negatívne, zlé a potom teda sa vrátim späť k tej vašej otázke, lebo už som skončila na gynekologii. Tak Datka mi teda začala rozprávať o tomto a povedala, že ja ťa otestujem. A ja som človek, ktorý chce o sebe vedieť, kam sa viem posunúť, lebo ja som... Do každého niečoho rada zabrdnem do niečoho a možno také, že počkaj, toto nerob, to je už veľa, choď touto cestou, toto sú tvoje silné stránky, na tom pracuj, tak myslím si, že to by mi mohlo pomôcť. Tak preto som teda Dade povedala, že dobre, otestovala ma a už ako videla tie výsledky, len sa začala stále viac a viac usmievať a teraz si hovorím, je to dobre, nie je to dobre, že sa usmievať, poznáme sa roky, poviem ju a presne mi povedala, ty si taká, na tomto pracuj, ja hovorím si, podvedomí som tak na tom trošku robila, ale je iné, keď to z toho podvedomia, kde si len myslíte, že možno je to moja dobrá stránka, keď vám to niekto povie, ukáže, že toto, tak. No máte, já na to koukám tady, vy máte fokus, to jsou lidi, kteří jsou schopní se soustředit na ty správné věci, maximalisti, na to pozor, já mám maximalistu jako prvního, to mě dostalo do blázince, to je ten výkon hodně, na to pozor, ale jsou tam ti děti. Strategii máte, ráda se učíte, learner znamená, že učíte ráda i ty ostatní a máte achiever. Máte tři talenty stejný jako můj vlastně první, to byl můj první vlastně sportovec, David Svoboda, to je olympijský vítěz v pěti boji, takže jestli vás není úplně jako škoda pro tu Markýzu, možná, že... Já nevím, jako no, ne, takto, já jsem nechci ani naznačovat. Já jsem v Markýze začínala a vlastně vďaka aj Markýze, ale aj vďaka tomu, že objavujem v sebe a rada sa učím, tak jsem vlastně zjistila, že velmi rada pečiem, ale to mám z detstva, to je zase taká tá spomienka na babku, ktorá nám neustále vypekala koláče a ja som sa dostala takto nejako k pečeniu, prvá knižka, druhá, tretia a podobne a už sa fokusujem na to, čo ma baví a je toho viac, takže preto aj potrebujem nejaké to upratanie, lebo ja robím aj dve, tri veci naraz. A to ma niekedy ubíja. Ale zase, čo viem, veľmi dobre je vypnúť ten mozog. Hej? To som si hneď na vás spomenula, že škoda, že sme sa nepoznali skôr, by som vám povedala, že či to teda funguje. Keď som mala toho veľa a premýšľala som, že napríklad nad knihou, alebo čo mám... A to je pravdepodobne, ale ako je, že do toho vstupu, vy máte ten fokus ako první si vybrať ty správné veci, ty správné vlastne priority. Takže to asi souvisí s tým, jak ste to teďka řekla, jo, že umíte vypnúť, že si vyberete to dôležité a pak tým pádem máte čas na... No ja si myslím, že je to dôležité. No a to je dobrý, že tomu manželovi vaříte ako velitelka, vy ste tady vlastne byla, že jo, moje žena, ta naposledy vařila teplý jídlo před sametovou revolucí. Já si to přesně pamatuju, štrudl v roce 87. Jako. Preto si se vzbúril, hej. Marian Jelínek, že jo, ten trénoval Jardu Jágra, říkal, ty vole, tomu se říká oddálená radost, já říkám v psychologii. Já říkám, to je hodně oddálený, teda 30 let, jako. Tak to varenie je nevyhnutné, ale... Ty si šel na národní třídu kvůli tomu, že no, skoro, no, skoro. Ale k tomu... O vypnutiu toho mozgu, ja som sa naučila, že keď mám toho naozaj veľa a viem, že keď si lahnem do postele, tak mozog ešte stále ide, tak ja som sa naučila vždy večer, ja milujem si veci písať, ale rukou, nie počítač. Dokonca ja neviem si do mobilu napísať dátum, schôdzku, stretnutie, ja mám ten papierový normálny notes, kde si všetko, to keď stratím raz, tak vtedy som umrela. A ja som si vždy večer napísala, čo ma zajtra čaká. Spísala som si všetko, na čo som si spomenula a už som bola potom tak unavená z toho spisovania, že keď som položila pero, tak som vypla. Dokázala som, láhla som si a spokojná, sama so sebou spokojná, som zaspala. Možno ste to mohli aj vy tak robiť. No, mne sa tuhle jedna pani ptala, kdo byli ako moje hrdinové, podľa ktorých som sa řídil. Ja říkám, ja som sa podruhý narodil díky tomu blázinci, takže pred blázincem to bolo takový ty priority a tak, takže to byl Švejk. Protože Švejk rozlišoval dobře to, z čeho se mám posrat a na co se mám vysrat. Ty priority. A paní říká, a kdo to byl potom blázinci? Já říkám, to byl ten Buddha, protože Buddha říká, že se můžeme vysrat na všechno. To je to nelpění, jak říká Jožo tady. Odpůtaně. To je zvulgarizovaný princip nelpění. Jako.
Ja by som sa vás ale chcela opýtať, prepáčte, môžem? Jasne. Dobre, ďakujem. Teraz sa bavia dvaja moderátori, vidíte, ako to vyzerá. Nie, keď ste spočiatku vraveli, že vy keď ste robili aj v tom Microsofte a mali ste stále vysoké tie výsledky, že ste ja sa... Ja už som čekal, že řeknete IQ. Ako... No to bez toho by nešlo. Ale že ste sa naháňali za tými výsledkami a výsledky že či by ste mi vedeli vysvetliť, aký je rozdiel medzi snahou o výsledky a snahou dosiahnuť cieľ. Jasne, jasne. Jde o to, já jsem vyrůstal v prostředí, matka učitelka, takže jednička, to bylo v pohodě, jedna minus, to byla moje sestra, je neurolog, takže jako toto bylo tak remiza, dvojka byla prohra. Pak jsem hrál tenis, to bylo taky závod, soutěž, a Microsoft byl, tam bylo heslo, druhé místo, první poražený. Takže to bylo všechno o tom výsledku. V momentě, kdy lpíte na tom výsledku a nepotěšíte se tolik vlastně z té činnosti, tak ten výsledek, když u mě to bylo něco jiného, mě bavilo to, co jsem dělal a dosahoval jsem ty výsledky, tam to bylo spíš o tom, že jsem nedokázal mentálně odpočívat. Ale lidi, kteří se upnou vyloženě na ten výsledek, tak vlastně často dělá, já říkám, že vy šplháte po kariérním žebříku, máte dobrý výsledky, ale na konci života zjistíte, že ten žebřík byl opřený o špatnou zeď. Ztrácí smysl života. Tomu se říká existenciální vákum. Jo? Prostě s tím přišel Viktor Frankl, tady bydlel, že jo, ve Vídni nedaleko od vás, který říká vlastně, že vy neovlivníte stimul, to, co se vám ten přežil několik koncentračních táborů, to, co se vám v životě děje, ale ovlivníte vaši reakci na to. A tomu se říká vlastně svoboda volby. Jo? Takže třeba u těch sportovců, já když jim přehodním v hlavě to, že chtít vyhrát je něco jiného, než lpět na tom vyhrání, tak to je, jo, protože chtít vyhrát znamená si uvědomit nejlepší způsob, jak vyhrát nebo uspět, je jeden přítomný okamžik za druhým. Když Jožo by si řekl, do prčice, já musím napsat 400 stránek, ale když si řekne, je to jeden krok za druhým, jo? Řím se taky nepostavil prostě za jeden den nebo za jeden týden, je to jedna cihla vlastně za druhou, tak to je přesně prostě ono, když ty lidi si to přehodí v té hlavě, když jsou schopní se soustředit na ten přítomný okamžik. Ty si tu použil předtím to krásné slovo vízia, sen v podstatě, člověk, který nesnívá, nemá víziu, tak vlastne to je ako loď, ktorá sa kýve na vode a nevie, kam má ísť. To hovorí Saint-Exupéry, že keď chceš postaviť loď, tak neposílaj ľudí do lesa pod drevo, ale buď v nich túžbu po šírom mori. Presne. A toto si myslím, že v tých našich školách tak nejako, že my sa viac sústredíme na to zbieranie lesa v tom dreve, ako v tých deťoch pozúdiť víziu. Je to tak, jo, protože co říkal Jan Hoskovický 1630 scholal do škola hro, on říkal toto, když jim to řeknete, tak to zapomenou, protože to se u uši poslouchají. Když jim to ukážete, to jsou dva smysly, tak si to možná zapamatují. Ale když je do toho zapojíte té několik smyslů, tak to pochopí. A zapojit, jak on to myslel, je to, aby ty děti se učili tím způsobem, jaký mají vlastně postavený ty svoje talenty. Aby každý ten, dneska díky technologii se každý dítě může učit různě. Když je vaše dítě lepší na logiku, tak se učí líp z čísel, z textu, tak je možný se učit takhle. Když je lepší na obrázky, na vizualizaci, na příběhy, tak i matematika je možný dneska se učit takhle. U nás je pan profesor Hejný, který přesně učí podle, to už je asi 20% škol v Čechách, který učí touhle metodou. Když si vezmete vlastně Montessori škole, přátelé, není hodina 45 minut, ale 90, protože oni ty dětičky dovedou do flow a pak, když ty děti to baví, tak proč jim dělat přestávku, když je to baví? Tak to je přesně důvod, proč ti Montessori školy dosahují daleko lepších výsledků. Protože když se to dítě narodí, tak se vlastně to dítě přesně ví, co je jeho přirozený talent. Taky si s těma hračkama, které je baví, hrajou pořád a některou hračku vyhodí. Protože to dítě ví, co mu energii dává, to jsou ty talenty, a co mu energii bere. A protože v tom flow se daleko rychleji učíme a je daleko větší kreativita, tak v 6 letech vykazuje 98% dětí podle studie NASA vysokou kreativitu, v 25% 2%. Protože ta škola to udupe. My hodíme, jak to říkal Jožo, hodíme ty děti všechny do stejného boxu. My říkáme, vy se všechny máte učit, vy jste všechny stejný a máte se učit všechny stejným způsobem. Tady je systém armáda, memorování ve střední Evropě, v anglosaských zemích továrna, obojí je špatně. Každý člověk, individualita, má vlastně jiný talenty. Já když jsem začal dělat s dospělýma pozitivní psychologii vlastně před 20 lety ty silné stránky a ty talenty, tak moji dceru měla Birgit Ertl v Mnichově ve škole v té britské. Ta na ně byla velmi přísná na ty děti, ale děti absolutně milovali. Jeden večer já jsem se jí ptal, jak to, že ti ty děti mají rádi, když seš na ně tak přísná, jo? Protože většinou děti nemají rádi přísný učitel. A ona říkala,
každý dítě je génius, ty musíš zjistit v čem. A o tom to je. Takový by měl být i ten systém. A Komenský to věděl. Dneska máme prostředky na to tu jeho vizi naplnit, ale bohužel ten systém je vlastně tak zakořeněný, že je to strašně těžký dokázat. Jo. Proč třeba děti, ve Finsku jsem dělal pro předsedu vlády před 11 lety, děti ve Finsku, přátelé, tráví o 25% méně času ve škole, než je průměr OECD, přesto mají nejlepší výsledky, protože ty děti učí takovýmhle způsobem, jak to vlastně zamýšlel Komenský. Čiže to je výzva pro naše děti, aby chodili méně do školy. Že? Ale to nebo, jsme... nebo zavíst přímou linku do Finska, do Helsinek, ne, to ne. To ne, to ne, aby chodili míň, ale já si myslím, že školství je projekt, protože jako skutečně tedy politické reprezentace řeknou, bude, uděláme reformy, neudělají žádný, v inflaci zafixujete za 3-6 měsíců, zdravotnictví vlastně je na 5 let, školství je 10 let plus, ale je potřeba to začít dělat, jak tady u vás, tak i v Čechách. Jo. A tam jsou zástupní, já nevím, jak to máte vy, ale tam třeba je zástupný problém, v Čechách se kosej 7 let o tom, jestli má být školný nebo ne, to je zástupný problém, to není vůbec o tom systému. No u nás tiež nie je systém ideálny, ja som sa rozprávala s Andrejkou Šprochovou, ona robí u nás v televízii školstvo, a ona mi povedala, že priemerný minister vydrží na svojej stoličke rok a pol. A to znamená, že žiadna tá reforma sa nedokáže dotiahnuť ani nič. Ale na základe tohto by som sa vás chcela teda opýtať, aký je váš názor práve na, tuším, že vo Fínsku zrušili predmety. Že vyučujú no, bez predmetov. Oni to vlastne testujú tohle. Jo. Co je jasný, třeba ja dělám se školkou a se školama, ktorý mají systém, že ty deti jednak nerozlišují, v který jsou třídě, třeba věkově jsou 3 roky za sebou, sednou si okolo a teďka diskutují nějaký velký topik. A my, když jsme tam s Katkou byli v té jedné škole, tak diskutovali, to bylo na Mikuláše, o Mikuláši. Každý dítě takový samorost, to je jako mikrofon, a teďka do toho mikrofonu má něco říct. Takže to dítě už se učí od mládí retoriku, vyjadřovat jako sám sebe, poznat sám sebe, ale poznat taky ty ostatní, jaký oni mají názory, vidět, že každý člověk to vidění, to paradigma má vlastně trošičku jiný. Takže to se uvidí, jo. Ale je jasný, přátelé, že systém, kterým vlastně my lidi učíme, že protože ve finále jedna věc, proč prostě mě ty věci jdou, vy jste se ptala, kolik si vydělávám, já fakturuju. Já nie. Jeden, nebo jestli se tím uživím. Uživím, já za jeden týden si vydělám tolik, a to je veřejná informace, jako jsem vydělával v Microsoftu za celý měsíc. Plat, samozřejmě tam byly akcie a takové věci. A to ostatní, co dělám? Já dělám s dětmi z dětských domovů, dělám s těma sportovcema, prostě to jsou pro bono věci, kde to jde na nějaký nadace a tak dále. Jo. Ale kvůli tomu to vůbec neříkám. Říkám jenom to, že proč prostě si myslím, že já jsem uspěl, že se mezi těma jednotlivýma vlastně boxama začal hledat souvislosti a takhle by mělo vypadat i učení se. Ne, že budete učit matematiku v jednom boxu, dějepis ve druhém, ale hledat vlastně souvislosti, protože o tom to je. My musíme učit ty děti přemýšlet. Ty děti dneska fakta jsou fakt o Google. Jo? Teď neříkám, že by se děti neměly učit něco na spaměť, ale dám příklad dobrý. Je učitel, který do těch dětí rve prostě v dějepisu jedno datum za druhým. Dítě přijde domů, řekne, já se nemůžu nic zapamatovat, to je blbec, nebo je blbá a tak dále. Jo. To stejné dítě vám za 10 minut vyjmenuje 250 Pokémonů, kdo je s kým příbuzný, kdo je koho šéf. Proč to je? Protože má emoční vazbu k těm Pokémonu. Aby jsme byli spravedliví k učitelům, přijde jiný učitel, který zasadí ty data do nějakého historického kontextu, začne jim vyprávět příběhy a ty děti se to naučí. Jo. A to je to vlastně propojování. Takhle by ten model měl vypadat. Jo. Takže treba zaradiť Pokémonov do školskej osnovy. No, aj tak. Dámy a páni, ja by som, že čas beží. Peťo, buď taký dobrý, daj nám svetlo. Dámy a páni, 3/4 na 9, využite to. Kto z vás, ktorá dáma, ktorý pán má na Honzu nejakú otázku, lebo potom to, keď skončíme, tak neviem, sú tu aj nejakí VIP hostia, neviem, ktorí ste, možno sme všetci VIP, vzadu bude nejaké pohostenie, pani riaditeľka vás srdečne pozýva, lebo Honzo ide späť do Prahy. A ešte je čas, no to je dobrý. No, myslíte, že... Kdyby stejne, ja když přijedu do půlnoci, velitelka mě dá nejakú práci, takže tak, to je pohodne, ako... Takže pokojne na spôsob tejto našej show postavte sa, kto máte, kto nemáte nejakú otázku, tak pomaličky pôjdeme na nejaké pesničke do záveru. Sú tu nejaké otázky ešte? Ešte Daška. Ja Daška, no čak, Daška,
Ešte Daška, další štvrtou. No musíme teraz, Didiana, musím vás poprosiť a vymeniť sa s Daškou, lebo Daška je vlastne... Daška je, a to máme dobrý mostík, pretože Daška je bývalá učiteľka. Katastrofa. Katastrofa. Ne, ona to vidí stejne. Poďte sem ku nám, lebo Daška je dušou toho celého. Medzi tým prosím vás, ďakujeme Adriane. Sú nejaké otázky? Počúvajte, nech sa páči. Tam áno. Ano. Ne, moment, to jsem neřekl. Já jsem řekl. Otázka byla, že ľudia... Já jsem řekl, že náš mozek nemůže fungovat jako multitasking. Náš, ono to totiž v té hlavě, ženy mi často dávají tuhle tu věc, otázku, že funguje multitaskingově. Nefungujete. Multitasking z počítačů znamená překrývání dvou procesů. Váš mozek vám umožňuje skákat z jedné věci na druhou velmi rychle, takže se vám zdá, že děláte dvě věci najednou, neděláte a energeticky vám to bere strašně mnoho. Takhle to je, to nejsou jako poznatky Milfajta, ale to jsou poznatky prostě, které je v každé psychologické učebnici, tohle. Ďakujem pekne. Ešte nějaké otázky? Nech se páči, mladý muž. Jasně, no, ano, přesně tak. Řeknu, no. Začneme tím nejdůležitějším a to jsou na začátku, a to jsou učitelé. V loňském roce... Rozdíl mezi finským, jaký jsou dominantní věci, proč to finské školství funguje. Jo? První věc je učitelé. V loni na pedagogickou fakultu v Helsinkách brali 600 studentů, měli 6 000 uchazečů. 10:1. V Čechách nedávno dělali průzkum a zjistili, že 40% lidí, kteří jdou studovat na pedagogickou fakultu Univerzity Karlovy, dopředu ví, že nikdy nebudou učit. To je první rozdíl, jo? Tam učitel něco znamená. Není to v tom, kolik jim platí. Ve Finsku je 20% nad průměrem, bere učitel. V tom to není. Ale to povolání má určitou váhu. Učitel ve Finsku 6 týdnů se vzdělává neustále prostě během toho roku školního. Učitel ve Finsku musí dělat, nebo ty, co to chtějí dělat, talentové zkoušky. To tady bylo v 50. v 60. letech, pak to bylo zrušené, ty talentové. Moje matka byla učitelka, dělala talentové zkoušky. Další věc je ta, ředitel školy ve Finsku tráví 90% času tím, jak ten proces, tu školu zlepšit a 10% tím, že posílá nějaký papír na ministerstvo. Nevím, jak je to na Slovensku, v Čechách je to obráceně tohle. A to klidně vykládám za účastí ministru nebo ministr, když jsou v tom sále. A tou poslední věcí je přístup k těm žákům a studentům. A ten je unikátní v tom, že přátelé, oni si vezmou tu pyramidu těch studentů. Ty nejlepší průměrný a podprůměrný. A jejich přístup je tento. My tě dostaneme na tvoji nejlepší úroveň. To je stejný, jako říkáme myšlení první ligy. Každý člověk, pro něj znamená myšlení první ligy něco jiného. Jak já jsem k téhle filozofii došel, ke mně přišel, když jsme byli v Německu, instalatér, za půl hodiny mě dal fakturu na 700 eur. A já říkám, ty seš dražší než doktor. A on říká, proto nejsem doktor a jsem instalatér. Proto říkám, každá práce je důležitá a když toho člověka to naplní, mimochodem, do flow, se můžete dostat i fyzickou prací. Zedníci tomu říká, že jsou v rauši, když jsou ve flow. Jo, prostě. To je stejný ve sportu, v čemkoliv. Takže o tom to je. No a protože oni motivují i ten spodek té pyramidy, který se třeba vyučej, ale budou pořád žít šťastný život, budou úspěšný a ty mezinárodní vlastně srovnání měřej průměr, tak je ten systém nejlepší na světě. A pak je to samozřejmě o té kreativitě, o těch věcech, co tam učí. Takže to je pár takových věcí, které jsou tam dominantní. Jo. On samozřejmě, vy mě můžete říct, že a já vám dám zapravdu, že v těch OECD měřeních je občas porazí Korea nebo Šangaj, je to pravda, ale Korea je hodně o memorování a to bych rozhodně nedoporučoval, ten model. Korea, jinak abyste věděli, v Koreji utrácí rodiče 2,3%, když jsme se bavili o HDP za doučování jenom. Takový rozpočty nemají některé země v EU, to, co platí stát na školy. To, co platí v Koreji za doučování. Jako jo. U nás bol prípad, že zedníci boli v takom flow, že chlapík volá na políciu a hovorí policajtom, počúvajte, okamžite sem príďte, lebo tu na kradnú lešenie. A policajt hovorí, jak ste na to prišli, no neskutočne rýchlo ho rozoberajú. Takže môžeš byť vo flow, aj keď si v negatívnom moduse. Dámy a páni, ešte som chcel vás tak nejak upozorniť, máme tu aj
ďalšiu takú duchovnú vec. Tu je výstava, sa nazýva Cesta, kde vystavuje svoje úžasné šperky z minerálov a polodrahokamov Silvia Kozicová. Neviem, či tu Silvia je, tak si to pozrite, sú to veľmi zaujímavé veci. No a vítam Dášu Černú Gejdošovú, ktorá toto celé tak nejako zastrešuje. Vezmite si mikrofónik. No a už hovorte teraz vy. Takže ďakujem. A aby nedošlo k omylu, ja som spoluorganizátor a kto to celé so mnou vymyslel a zorganizoval je Majka Priečinská. Majka je riaditeľka, moja tak. Šéfka, takže Majka, kde si? Majka, postav sa, nech ľudia vidia, že kto vedie túto úžasnú inštitúciu. A samozrejme ľudia, ktorí to s ňou robili a ľudia, ktorí aj nepomohli a ktorí tu dneska s nami sú. A v podstate, prečo dneska uvádzame knižku na Slovensku, tak je to kvôli tomu, že Jan nielenže dobre píše, ale aj dobre rozpráva. To ste si určite všimli. A že teda s tým mne pomohla hodne spoluautorka Melina Kosty s tým psaním, to se přizná bez mučení, ale 90% těch věcí, co tam jsou, tak jsou moje, ale ona to samozřejmě editovala tak jako to. A tým, že sa knižka dostala teda aj v češtině, tak som chcela využiť tú príležitosť a spojiť dvoch moderátorov, lebo ste moderátor, ktorý by vlastne rozobrali... Konečne to niekto nahlas povedal. Ďakujem. Ale knížka už bude i v ruštině a v čínštině. Tudle niekto napsal v Čechách Žlutá Bible pro žluté lidi. Takže takto my komunikujeme s Jánom. Ja mu chcem nahrať na smeč a on ma predbehne. Takže ďakujem, práve som sa chcela opýtať. A na tej knižke ste si všimli, že je niečo, je tam nejaká baterka, my tu máme také krásne dve baterky, a ja mám takú podobnú prezývku a ja trošičku budem aj ešte organizovať, lebo mám aj taký talent. Totižto, tí, čo ste dneska prišli, ste mali možnosť sa zapojiť do súťaže od nášho milého sponzora, od firmy Davital. Aby som nerobila rozhodnutie, ktorý pán vyberie, tak poprosím Mirku, aby vylosovala niekoho, kto vyhrá cenu, nejaké úžasné víno. Takže poprosím jeden lístoček vybrať. Ja to spojím aj hneď aj s prácou. Ďakujem. Môžem to aj prečítať? Samozrejme. Ja rada akože oznamujem dobré veci. Posiel dobrých správ. Presne tak, a neviem, či ste si to všimli, ale ja som dokonca zladená s obalom knihy. No to ja nejsem, jako, ale ja zase mám jako Ačko a první liga, jo, tady prostě tak dobrý. Trapné. Tak teraz to meno. Je to pán Lubomír Hluchý. Zopakujte to hlasnejšie. Na hlas. Po prípade tlumočíme do znakové reči. Ja to si neviem prečítať. Ja neviem, či neviem čítať teraz, alebo... Ja som si preto nechal... Hluchý? Je to pán Hluchý? Tak je naozaj hluchý. Tak nech sa páči, poďte sem. A Mirka, môžem ťa poprosiť? Keď si už vylosovala, chceš byť poslom dobrých správ, môžeš pánovi odovzdať? Takže ďakujeme, že pijete dobrú kávu Davital. Áno, je to víno, lebo káva venovala víno, lebo už pán kávu určite pil. Takže ďakujeme. A zabudli sme ešte na začiatku poďakovať firme Lúcka, ktorá nám dodala vodu, ktorú tu pijeme a je zdravá. A ja som vlastne nechcela to viacej predlžovať a chcela som poďakovať ako Jánovi Milfajtovi, tak aj Jozefovi Banášovi, samozrejme Mirke, našemu krásnemu doprovodu a mojim hostkám, ktoré sa odhodlali a prišli. Mali síce popriať niečo knihe, ale však to vôbec... Však môžu prísť a popriať. Poďte to... dámy, poďte popriať knihe. Adrianku Kučerovú oželieme, tá veľmi bola nešťastná, že musí ísť preč. Vezmite knihu, to som zvedavý, čo takéto knihy poprajete. A zrazu som stratila reč, no čo ti poviem. Tak môžem ja.
Super. Dobre. To je super. Jak si tu spomínal, že nám všetkým treba na záchod, tak ako naozaj toto prostredie... Teda už hodne. Toto prostredie býva jedno z mála, kde ľudia čítajú. Takže ja by som popriala, nech tá knižka sa dostane na všetky miesta, kde ľudia čítajú a nech skutočne pozitívne motivuje všetkých svojich čitateľov a nech ich odháňa od tej depresie, od tej depky, tie krompače im do ruky, ak vy hovoríte, pán Banáš, a verím, že si niečo nájdem aj z vašich myšlienok. Všetko dobré. Ďakujeme pekne. Tak vidíte, pozitívne myslenie mňa dohnalo až sem, vedľa takýchto vzácnych hostí, teda pánov, ktorí ma pozvali a veľmi sa teším a verím, že pozitívne myslenie odteraz bude aj u vás doma na dennom poriadku a nebudete potom musieť riešiť tie závety, hej? No ešte Jožo niečo popřeje. Tak ja pri všetkej skromnosti želám Honzovi, aby sa z jeho knihy na Slovensku predával aspoň toľko ako z mojich. To je dobrý, to beru. To beru, děkuju. Díky, děkuju. Takže a na záver by som chcela vám všetkým popriať, aby ste mali iba myslenie prvej ligy, aby ste každý robili to, čo vás baví a verím tomu, že všetci tu čakáte, ako odhalíte, odomknete svoje talenty. Ano. A budete vedieť s nimi pracovať. A kam sa my s tými našimi hostiami, ktorí sú v myslení prvej ligy, posunieme, to vám určite dáme vedieť, nielen na Facebooku, ale verím tomu, že aj prostredníctvom Jána. Jedna vec, ktorú som zapomnel, a to som měl říct, pretože som v Bratislave, Gaška tady říkala, že to je o odemykání potenciálu. Môj potenciál odemkla mimochodem jedna Slovenka, když mě bylo 15 a jí bylo 19. A ona vždycky teraz říkala, začíná s tom nálepšou téma. A ona vždycky říkala, Janko, ten sex nic moc, ale ty keci, to je super. Ďakujeme. Díky. Ďakujeme Honzovi, Milfajtovi. Jane, ďakujeme díky. Pekne. Dámy a páni, ešte také dve organizačné veci. Pre tých, ktorí sem začínate chodiť, verím, že nám ostanete verní. V novembri budeme mať hostia veľmi podobného tomuto vzácnemu mužovi, lekára, liečiteľa, doktora Mikuláša Štefana, to meno začína byť veľmi zaujímavé. Už máme dokonca aj december obsadený, to vám ani nebudem hovoriť, kto bude v decembri hostom, sa zbláznite. Všetko sa včas dozviete. Ďakujem vám pekne a pozývam v mene pani riaditeľky. Ja si odskočím a budu hnedka tady niekde podepisovať tady niekde. Takže on to vám, knižky sú inak kde? Takže to doplním teda, knižky sú vpredu a keď Ján vybaví to, čo potrebuje, tak nech sa páči. Dopredu. Bude to trvať asi 6 minút zhruba, než to vybaví. Áno, nech sa... Ne. Nech sa páči, dopredu, pod schody, tam bude podpisovať knihy a môžete mu položiť otázky, ktoré ste nechceli hovoriť takto pred nami verejne. Takže ešte raz pekný večer a ďakujem, ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme, všetko dobré. Díky.